Když jsem zvažoval, jakým způsobem se s takovým typem programů, pořadů, diskuzí vypořádat, tak a hledal jsem i název pro ten cyklus, tak jsem si zpětně vlastně vzpomněl na Miladu Součkovou a její text nebo její knihu Hlava umělce, která je psaná za druhé světové války a která nějakým způsobem se těmto problémům sebereflexivně, řekněme, částečně možná kriticky věnuje. Tak jsem ten cyklus nazval podle toho textu. Říkal jsem si, že vlastně by bylo na úplný začátek zajímavé, možná důležité, možná dobré, jako ten výkop, ten text, který není úplně asi známý, si tady přečíst, abychom na něj mohli potom, nejenom dneska večer, ale i v těch příštích měsících navazovat, abychom měli nějaký vstupní materiál, ke kterému se můžeme vztahovat, ať už kriticky, nebo pozitivně, nebo jako nějakou, brát ho nějak, jako nějakou inspiraci. A od toho se odvinula vlastně úvaha, že by ten text měl tady zaznít v plném rozsahu. To, proč je ten text třeba tak důležitý, tak o tom by měla být debata po čtení dneska večer, na kterou byli pozváni mnou vybraní hosté, ale to si necháme potom na tu druhou část dnešního dne. Text budeme číst tady vlastně ve dvoraně multifunkční auli Gong, která patří pod projekt Platformy, pod projekt Plato, a text bude číst především Tereza Vilišová a Josef Kaluža. Já si dovolím začít s těmi prvními řádky a během Silva Fischerová, básnířka, klasická filoložka, potom má vybraný úryvek, který chce přečíst sama. Ale potom samozřejmě během toho čtení kdokoliv, kdykoliv bude mít chuť si pro nás ten text přečíst nebo pomoct s tím čtením, tak samozřejmě budeme moc rádi. Dáme k tomu prostor, můžete se sami hlásit, budete také nějaký vhodný okamžik vyzvání, když už kolegové nebudou moci, nebo když jim to přijde fajn, že by měl zaznít nějaký jiný hlas v tom textu. Nebo to nepůjde poslouchat. Nebo to nepůjde poslouchat, nebo něco. Nebo nebudeme už polikat. Takže ještě jednou dobré odpoledne a bez dalšího komplikovaného úvodu rovnou do textu. Takže Milada Součková, Hlava umělce, studie k větší práci. Četli jste jistě romány o umělcích, jejich životopisné romány. Jak by ne? Pak se zajisté domníváte, že znáte tvář umělce tak dobře, jak jen možno. Ano, znáte všechny jeho slabiny, právem, plným právem můžete ze svého stanoviska říci, že víte, jak se obléká, jak mluví, jak cítí, víte o jeho sklonech, zálibách, o jeho podivínstvích, s politováním slýcháte o jeho utrpeních a probíráte, tak říkajíc, jeho špinavé prádlo. Znáte střih jeho vousů, jeho vlasů. Nejsou trochu v nepořádku? Říkám vám, že všechny tyto obrazy umělců, kromě snad jejich dopisů a deníků, jsou falešné. Všechny ty románové životopisy o malířích, spisovatelích, hudebnících lžou. Lžou skoro všechny od začátku až do konce, třeba že je v některých obsaženo několik dobrých postřehů a myšlenek. Neboť co je nám platné, promluvíme-li otřásající pravdu, zastřeme-li cestu k ní šálivými směry. Četl jsem nedávno román o umělci hudebníkovi. Byl to jeden z nejlepších. Četl jsem jej se zájmem a nakonec, přiznávám se, byl jsem dojat, když jsem četl stránky o umělcově úspěchu, dosaženém po těžkých bojích a strádáních. Myslím to upřímně, milí čtenáři. Věř, že i já mám prosté srdce
A jako někoho dojímá šťastný konec lásky, tak mě dojímá šťastný konec umění. Ale okamžitě můj rozum a zkušenosti mého života a řemesla se postavily proti mému citu. Vždyť je ti zřejmé, řekli, že ten spisovatel, kdyby chtěl být pravdivý, měl by psát i především o spisovateli a nikoli o hudebníkovi. I když může mít v tom oboru značné znalosti, je zřejmé, že jen promítává své zkušenosti do jiného odvětví. A tu se již vloudí přibližnosti do toho, co by mělo být úplnou pravdou. Ach, přátelé, měli byste jednou slyšet například malíře, jak soudí o životopisech slavných malířů, napsaných jeho druhy romanopisci. Než nechci vám brát hned na začátku všechny vaše iluze. Vím, jak je to nebezpečné. Vím sám, jak nerad člověk připouští, že nesoudil správně a jak nerad a jen pozvolna se dává přesvědčit o něčem novém. Chci vám ukázat i umělce takového, jakým je. Nebudu psát román o hudebníkovi, o malíři, ba ani o spisovateli. Pokusím se ukázat vám nikoli jeho tvář, jeho vous, jeho šat, jeho milenky, nýbrž spíše jeho současné postavení, neboť to jediné je důležité. Ty doby dávno minuly, kdy se na vás dívala splátna tvář umělce, kdy nosil sametovou kazajku, širák. Chcete snad k těm knížatům umění přirovnávat i výplody dnešní literatury, která nám znázorňuje umělce tak, že se rdíme nad svou vlastní podobou? A přece máme odpovědnost. Odpovídáme za stav, v němž se nalézá současné písemnictví. Ovládáme umění psáti, tisknouti, býti čten, vzbuzovati v lidech city a myšlenky. Umění ustupuje pod tlakem technického pokroku a národohospodářských a politických dějů. Ustupuje? Mělo by postupovat i s nimi. Je tu stále muž, který cítí, myslí, žije, který by chtěl vyjádřit věci, o nich se domnívá, že je s ním sdílí nebo snad bude sdílet i větší množství lidí. Nesmíte se mu smát, že je tak nepatrný a že se odvažuje tak velikých a zdánlivě zbytečných úkolů. Pohádka o Sněhurce. Nechtěl jsem přece psáti suchopárný traktát o umění. Chtěl bych sice napsat knihu o umění, knihu, jak se říká pro čtenáře, nezáživnou, asi tak jako třeba z Leonardova da Vinci kniha o malířství. Byly by tam podrobně uvedeny všechny problémy současného spisovatele. Ale kdo by ji četl? Snad ji přece jednou napíši. Dobrá, ale Sněhurka? Což pak nevíte, že umělci dali svou podobu například andělům, svou tvář někomu z královské družiny? Ovšem, budete-li mě přerušovat a uplatňovat své pojetí, nedostaneme se nikam. Vím, že ve skutečnosti nic neříkáte, ale já jsem již tak nasáklý vašimi požadavky, že je mimovolně uplatňuji proti sobě samému. Ale vraťme se se Sněhurkou do prostoru a času, který bývá nazýván časem pohádek, někdy také věčným, nesmrtelným. A skutečně má v sobě zvláštní druh trvalosti, totiž možnost vstoupit do času s ním souběžně se pohybujícího. Je to něco, jako když se z tisíce možných narození uskuteční právě určité. Jako je v dítěti tisíce předků stále potenciálně přítomno, aby vystoupilo svými zděděnými vlastnostmi. Tak je tomu také v dědičnosti umělecké. Tak pohádka o Sněhurce, zrozená kdysi dávno, žije stále v uměleckém čase, souběžícím s časem člověka, aby do něho mohla kdykoliv stoupit. Moje pohádka o Sněhurce není onen celovečerní barevný film. Je to pohádka o děvčátku, které roztálo v ohni, právě proto, že bylo složeno ze sněhu. Sněhurka byla šťastná jen v zimě a umdlévala s jarem a létem. Přeskočení přes hranici ohně se jí stalo osudným. Nenarodila se svým rodičům jako jiné děti, ba vlastně nebyla ani jejich vlastní,
Radovala se s věcí, z nichž se jiní lidé neradují. Ze zimy, z rampouchů. Neradovala se z jara, z květin, z tepla. Nelíbí se vám báje o Sněhurce místo dat o narození umělcově? Jakási souvislost tu může být. I umělec se může narodit v zimě. Kdyby se byl narodil v kotlině Středozemního moře, nemohli bychom se opovážit přijít s bájí o Sněhurce. Pak by snad Sněhurka byla princezna a nikoli dítě chudých dřevorubců žijících v lese střední Evropy. Přichází ze světa, jehož čas plyne souběžně s časem přítomným, aby do něho čas od času vstoupil. Tam je něco, co předurčilo, aby dítě bylo nejen dítětem svých rodičů, nýbrž dítětem neznámých bytostí, jež rodí umělce. Jsou to bytosti, existence toho, čemu věda říká umělecké vlivy, působení, autonomní, neosobní vývoj literatury. Chce-li to věda tak nazývat, ať to nazývá. Pro můj vkus je to přinejmenším málo barvité. Nejbarevnější z těch slov se mi zdá slovo neosobní. Neboť zajisté to nejsou osoby ze světa, jaký známe, které tvoří umělce před jeho narozením, které ho tvoří jako bytost, jež si přinese na svět zvláštní schopnosti. Počat jako všichni ostatní lidé, umělec prochází před narozením světem a časem, který ho po celý život činí závislým a spojeným s tajemnými silami. Představuji si, že je dříve bytostí než dítětem. Žije ve světě, kde se život a smrt vlní v matematicky přesných neosobních vlnách. Jeho slzy a smích jsou chemickými vzorci. Jeho poznání nepřekročilo práh lidského života. Žije životem ducha, bylo by nasnadě říci, ale čím dále, tím méně lze oddělit v jistých polohách ducha a hmotu. Je pln skutečností, spoután řádem času a bytí. Je tak vznešený jako ubohý, tak bez vůle jako svůlí. Ještě mu nikdo neřekl, buď zárodkem. Slovo dosud nebylo učiněno tělem. Řekl jste, pane osude, že bude koktavý? Špatně jsem slyšel, bude básníkem? Ach, nevěřím vám. Kdo jste, pane? To lidé vás pojmenovali osud. Nezdá se vám, že vaše podoba je právě tak ošumělá a stává se nepravdivou jako podoba umělce? Znám přece dobře vaši moc. Vidíte, neříkám to dobře. Vím, že jste jednou z těch bytostí, matematických vzorců, ale já nejsem na neštěstí matematik. A proto vás jmenuji bytostí. Říkáte, že tam, ve světě před narozením, není umění. Ovšem právě tak, jako tam není osudu. Ale vy dobře víte, že tam tím, neb oním způsobem jste vy, bytost, matematický vzorec, právě tak, jako umění. A v tom světě jsem také byl, žil jsem, dosud jsem se nenarodil. Z toho světa vycházím, do něho se vracím. Ačkoliv vím, že nic jiného než tento lidský osud není předmětem umění. A přece tam, v tom světě před narozením, nebylo ještě slovo učiněno tělem umění. Žíti v tajemství samotného života, toť jako v pohádce. Žíti, dokud jsem nebyl zrozen, dokud jsem ještě neznal lidské projevy. V přítomnosti sil, které život tvoří, v jejich klíně, nejen v životě matčině. Žil jsem již předtím, méně výrazně než v životě matčině, ještě s menší vůlí, ještě s menším vědomím, ještě v neosobnějších tvarech. Ale vím, že jsem žil. Nemusel jsem se nikdy narodit a nedověděl bych se, že jsem žil. Ale žil bych žil i bez toho vědomí. Snad více než dnes? Snad jen proto, že jsem se měl zrodit, jsem umělcem? Ožil jsem nespotřebován, nesčíslnými možnostmi života, vždy v mohutném proudu času. Byl jsem někdy rozdrcen v pouhé světlo nebo číslo, mohlo to být tak do nekonečna, dokud jsem nebyl počat. Dotud míjelo mimo mne tisíce tvarů, let, barev, jar, let, podzimů, lidských osudů, dějin.
To, čemu lidé říkají osud, dějiny, míjelo vedle proudu času, v němž jsem žil. Teprve dnes, když jsem se stal člověkem, dovedu si představit, jak mne míjeli například tvary oblak, západy slunce, jejichž barvy jako člověk mám tak rád, jak rozkvétaly kaštany, jak neznámí lidé vypadali, co cítili, co myslili. Dovedu si představit kterýkoliv den života, dokud jsem nežil. Ovšem, s tisíci chybami, to je samozřejmé. Ale přece něco z té představy je skutečné. Určitý den, který byl, kdy existoval svět, kdy existoval život, lidé. O, dovedu si někdy dobře představit určité okamžiky života, kdy jsem nežil. Právě to vědomí a představa vzbuzuje ve mně zvláštní pocit, který, myslím, ze mne dělá umělce. Představuji si například slunečný den na náměstí před domem, kde jsem se narodil. Vím, že jsou tu určité změny, vnější změny, ale ten dům například, kde jsem se narodil, vypadá přibližně, to jest pokud a jak je s ním schopna zacházet lidská představa, stejně. Tak si ji mohu docela dobře představit v některý slunečný den v letech, než jsem se narodil. Ano, a právě tenkrát bez vědomí těchto věcí jsem žil, ještě v možnosti nebýt ve světě nebytí. Dějiny životů, národů, dějiny, život národů, politický vývoj Evropy vyvíjely se v oné skutečnosti, kterou dnes znám. Také vedle nich, vedle jejich času, běžel onen proud nových zrození, v nichž jsem existoval. Jsou v neustálém spojení tyto dva světy, svět možností a svět skutečnosti. Snad tvoří jeden celek. Snad můj otec četl některý den v květnu 1898 noviny. Právě vyšel druhý sešit Otto Kondelík a ženich Vejvara. Dětské postele železné, jednoduché, síťkované. Kolébky od zlatek 8 do zlatek 30. Jan Stoupa v Praze, Václavské náměstí číslo 32. Velkolepý výběr postele dětské přesně dle uvedeného zde výkresu. Nebyl jsem ještě na světě a již zde byly postele, z nichž v jedné jsem měl ležet. Již zde byly tvary, které jsem měl vnímat. Již zde byla bledě-modrá síťka, kterou bylo lze spouštět, na kterou se bylo lze zachycovat prsty, tvar kovové, bíle lakované pelesti, na níž jsem psal tuškou čárky, jak dlouho budu ležet, když jsem měl spálu a spalničky. Ještě jsem nebyl na světě a již zde byla bledě-modrá síťka, tvar dětské postele přesně podle výkresu, na který se mohl zadívat můj otec v novinách, někdy ve dnech, když jsem ještě nebyl na světě, když jsem možná ani nebyl počat. Můj otec se mohl dívat na obraz přesně dle výkresu, tak, jako se naň dívám já po desetiletích, a mezi tím je navždy ztracen onen okamžik, kdy jsem ve skutečnosti žil za bledě modrým síťovým. Král s rodinou odjel dnes na měsíc na okružní cestu na Peloponézu. Většina listů připisuje této cestě veliký význam. Vilém II. Na francouzské hranici. V příštích týdnech navštíví císařští manželé němečtí Lotrinky. Francouzi si budou asi vykládat celý jeho pobyt v Lotrinkách jako alarm jim platící. Ale snad můj otec čte s větším zájmem inzerát. Parcely. Snad zavolal na matku, jako měl ve zvyku pozdějších letech, když četl noviny a něco upoutalo jeho pozornost. Poslouchej, tohle je dobré. O postupu prací kanalizačních v Praze. Válka. Potvrzuje se nyní z pramenů zcela nestraných, že bombardování tvrzí matanzáských loďmi americkými Španělům skutečně značné ztráty způsobilo. I kuřáci havanských doutníků nemohou hledět klidně budoucnosti vstříc. Který z těchto článků v květnových novinách 1898 četl můj otec? Četl je, měl je předplaceny. Moje matka je četla také, vždyť jsem v nich nalezl inzerát Krása jest bohatstvím, krása jest mocí. Jak často jsem ji slýchal vyslovovat tuto životní devízu, aniž jsem tušil, že to byl inzerát z let, v nich jsem se narodil. Jene Zeit scheint, wirtschaftlich gesehen, von allem eine Harmonie der Verhältnisse.
Verhältnisse und der Entwicklung besessen zu haben, wie wir sie heute nicht mehr kennen. Tato slova v národohospodářské knize mi připomněla nedávno ty okamžiky, v nichž jsem nežil. Snad moje matka se podívala někdy v dubnu 1898 do zrcadla, snad pozorovala v zrcadle účinek nového moderního klobouku. Snad hluboce vdechla, když vyšla na procházku. Snad se zastavila před výkladem knihkupectví. Představuji si někdy tu chvíli, kterou ona si již nepřipomíná. Jde po ulici před knihkupectvím Topičovým. To knihkupectví tehdy již existovalo. Tento svět existoval beze mne, ale já jsem ještě žil mimo tento čas. Snad byl za výkladem nějaký román od Zoli, snad tam byl ve výloze Zolův román Uštěstí dam. Ale moje matka snad skutečně stojí před vchodem Uštěstí dam? Odkud vím, že v době, dokud jsem nebyl na světě, koupila si bílý soukený plášť do divadla, jeden z těch divadelních plášťů, o nichž píše Zola. Pamatuji se na tu taftovou spodničku, na bledě modrý slunečník, na to boa z pštrosích per. To vše bylo koupeno, napsáno, ještě než jsem se narodil, ale já se na ty všechny věci dobře pamatuji. Pamatuji? To je málo, jsou ještě dnes v mém životě okamžiky, kdy se mi zdá, že prožívám okamžik, kdy nebyl jsem ještě na světě. Moje matka stála před vchodem Uštěstí dam, kdy si koupila bílý soukený plášť, slunečník. Bleu palais. Venku svítí slunce. Dans le soleil encore brillant de 5 heures. Pamatuji se na to. Pamatuji? Podnes při četbě Zolova románu žijí náhle v tomto neskutečném světě. Přisvojuji si pak svět onoho okamžiku, kdy jsem ještě nebyl na světě, kdy moje matka stála před Topičovým knihkupectvím na Ferdinandově třídě, před výkladem, kde byly, dodnes vím, v kterých místech... Le Monde. Módní časopis s krásnou barevnou titulní stránkou, předjímající o 50 let dnešní barevné fotografie krásných dam, šťastných dam v jarních... Trejerech. Ve večerních roubách, v letních toaletách, ve večerních pláštích z bílého sukna. Čtu po dlouhé době Zolu a to jeho román Uštěstí dam. Jsem překvapen mohutností jeho talentu, jeho znalosti života a básnický naturel jsou obdivuhodné. Ano, naturel, nikoli naturalismus. Znovu jsem se jednou přesvědčil, co prázdnoty se dá skrýt pod nějaké heslo. A myslím, že jedno, které hrálo tak velkou úlohu ve vývoji moderní literatury, bylo heslo naturalismu, realismu. A když otvírám knihu toho barvitého, romantického, šťavnatého, básnického, bohatého, idealistického, překypujícího, velkorysého autora, jakým je Zola, nacházím na stránce 17. mladou dívku. Právě přišla z venkova, stojí před výkladní skříní velkého pařížského obchodního domu, má pocit stroje pracujícího pod velkým tlakem. Je možné, aby to byla pravda? Aby mladá, prostá, naivní dívka, přicházející z venkova v minulém století, měla pocit, jaký mohl mít jen sám autor, který ji vytvořil? To je tedy ten naturalismus, který prý mluví jen pravdu a skutečnost a který vkládá myšlenky geniálního romanopisce do duše něžné venkovské dívky. Neobdivuju proto méně Zolu. Kdo se mu hned tak vyrovná z moderních světových romanopisců? Ne, ten robustní otec a někdy příliš velký ideolog, který stavil své romány například na téma moderní obchodní organizace, nebyl ve svém oboru překonán. Čím jsou takové hrozny hněvu ve své sociálně hospodářské tendenci proti formátu Zolovu? Je Zola překonán? Není a nebude překonán všude tam, kde spisovatelé budou držet románové formy realismu a naturalismu. Od dětství jsem obdivoval klasické a současné romány. A když mi bylo 16 let, přál jsem si je psát. A zároveň jsem věděl, že tak, jak jsou psány, nikdy je psát nemohu. Teprve dnes je mi jasné, co jsem tehdy cítil. Teprve dnes to chápu. Rozjasnilo se mi to teprve nedávno, když jsem byl na velkém pohřbu. Nade mnou duněly varhany a uvědomil jsem si, jak snadné bylo, snadné je míněno v přeneseném slova smyslu, psáti román spisovatelům 19. století.
V druhé polovině 19. století byl vývoj románu ukončen a připraven pro dobu rozkvětu. Jako agáve čeká léta, než rozkvete, tak román žil ve stínu svých velkých příbuzných, eposu, dramatu, až po staletích vývoje dospěl svého velkého okamžiku, jeho okamžik. Tak podobně se jmenoval román, jímž se opájeli miliony dam na celém světě. A tím okamžikem byla doba liberalismu. Jako řecké sochařství je symbolem 30letého vrcholu řecké moci, jako renesanční výtvarnictví je symbolem katolické kultury, tak je román symbolem liberalistické společnosti. To je umění, v němž se ona nejlépe zrcadlí. To je umění, které vytvořila a které vytvořilo ji. Když jsem stál na onom pohřbu, uvědomil jsem si, kolik románů jen začíná pohřbem. Bylo by zajímavé učinit statistiku, kolik románů pohřbem začíná, v kolika se pohřeb objevuje a jaké společenské události tvoří pevný půdorys, na němž je vystavěn román. Teprve když byl román zcela hotov, když jeho forma byla tak pevná a ustálená, začal rozkvět a úpadek románu. Byli jste svědky reprodukce světového románu. Táž společnost, která dala původ jeho rozmachu, táž ho použila ještě jednou, aby využila obchodně jeho možnosti a tak přispěla k jeho závratnému vzestupu. Začala jej obhospodařovati. Literatura se stala ve skutečnosti odvětvím v průmyslu. Jehož výroba a spotřeba byly řízeny neviditelnou skupinou, která usměrňovala všeobecný vkus, ovládajíc nakladatelství, kritiku, tisk, jimiž jeden spisovatel byl udělán slavným, jiný potlačen mlčením nebo ironickými poznámkami. Liberalistická společnost vytvořila vládu románu. Jako papežové a velmožové dávali svými zakázkami možnosti rozkvětu renesančního výtvarnictví, tak dával liberalismus možnost romanopisci 19. a 20. století. Jeho společenské zvyky, konvence byly kánonem románu. Jeho individualismus se v něm odrážel jako v zrcadle. Ptám se proto, lze použít tuto formu bez zbytku na historické a kolektivní dění, jehož jsme svědky? Dějí se takové pokusy, jsou a budou nevyhnutelné. Řešení není nikdy nalezeno jedním rázem, také nespadne zčista jasna z nebe, musí o ně být opravdu usilováno. Pardon. Ovšem, dokud nebude vytvořena pevná společenská struktura, dotud také nebude vytvořena umělecká forma, dokonale jí odpovídající. Snad jí nebude ani román. Byl-li typickým uměním liberalistické společnosti, není důvodem, aby byl uměním typickým pro společnost, která se tvoří dnes. Třeba s jejím symbolem nebude slovesné umění. Což jsme nesledovali v historickém vývoji, že různá společenská zřízení byla vyjádřována různými uměleckými formami. Právě takový rozdíl, jaký je mezi Božskou komedií a Madame Bovary, může být mezi tím, co si dnes představujeme pod formou románu a slovesným uměním budoucnosti. Než opustíme půdu utopie. Napsal jsem před časem článek v tomto smyslu, který vzbudil trochu ohlasu. Totiž, že všichni začali okamžitě hájit román. Nechte nám náš román. Něco, co jsme si zvykli číst, než jdeme spát, mít o tom svůj pevný názor, mluvit o tom, psát o tom. Nebyl bych tak přesvědčen o jeho zániku, kdybych nebyl přesvědčen, že společnost, která jej vytvořila, je na vymření. Vím, že po dnešním období s jeho smyslem pro historii a kolektivismus vrátí se umění v klidnějších dobách k intimitě člověka. Ale ze stanoviska dnešní doby cítíme tuto intimitu jako protiklad historických a sociálních událostí, jako omezenost. Úkolem dnešního umělce je právě nalézt, vyřešit poměr dnešního člověka a jeho vztah k historické a kolektivní skutečnosti k dnešnímu světu. Snad je spisovatelům přikázána úloha jiná, méně vděčná nebo naopak odpovědnější a průbojnější než dnešním romanopiscům. Snad nevytvoří žádná klasická díla, ale kdož ví, snad se přiblíží na jedné straně skutečnému životu a na druhé straně živé problematice myšlení a jeho otázkám.
Studie k pomníku. A před každým uměleckým dílem prožíváme znovu část svého života. Nacházíme zlomky svých dojmů, svých citů. Umělecké dílo jest v jistém smyslu vždy portrétem. Gio. Chtěl bych začít svůj román, jehož obsahem by byly historické okamžiky, které může obsáhnout život jednoho člověka. Hrou dětí u pomníku. Vždy mě lákal ten námět. Na jedné straně dětství, takřka nedotčené časem, s plnou zásobou budoucího času. A na druhé straně symbol historického času, strnulý do neživosti a zároveň žijící v pouhé myšlence. Ale pomník v této knize není ještě historického významu v pravém slova smyslu. Pomník v této knize není pomníkem bojovníka, politika, státníka, panovníka. Chtěl bych ho jednou provést, ten monumentální pomník, s dětskými hrami kolem něho, s dětmi, které snad jednou prožijí historické okamžiky. Netuší například, že jedno nebo dvě z nich prožijí ve svém životě něco podobného, jako je okamžik, který spodobuje kovová nebo kamenná socha nad nimi. Dnes však pocvičím svou ruku na jiném pomníku. Dnes to bude pouhá jeho studie. Je to pomník Benedikta Rezla na Karlově náměstí. Botanika a cestovatele. A stojí-li na Karlově náměstí již dva pomníky, co říkám dva, tři pomníky literatury, proč by tam nemohl stát ještě jeden imaginární? Rezl Benedikt, narozen 1824 v Horoměřicích, zemřel 1885. Český cestovatel, botanicko-zahradnický, jemuž příslušejí zásluhy o zavedení středoamerických rostlin, zejména vstavačovitých, do evropského zahradnictví. Zahradnictví vyučil se v Čechách, jako pomocník pracoval v Haliči na Moravě. V Belgii si osvojil znalost francouzštiny, angličtiny, holandštiny. Roku 1854 se vypravil do Ameriky, do Mexika a pobyl tam 17 roků. Sbíral rostliny, většinou málo známé, které posílal obchodníkům do Gentu. V Americe zřídil školky, kultury, plantáže kopřivovité rostliny. Ke tkání vláken této rostliny sestavil též zvláštní stroj, který byl později příčinou, že přišel o jednu ruku. Ale já nechci napsat módní životopisný román Benedikta Rezla. Ačkoliv cítím tu skleníkovou prst, ačkoliv vidím pana řezníčka ve skleníku botanického ústavu, ačkoliv vidím tu velikou skleníkovou rostlinu s jejími masožravými troubelemi. Nesu panu řezníčkovi v sádře zalité listy aukuby japoniky a vinky minor. Vidím řádky rostlin zasetých nebo pěstovaných pro práci v ústavě. Ačkoliv vidím orchideu, ne. Ačkoliv cítím dýchání rostlin a vidím jejich pohyby. Ačkoliv samoslovo Gent přivádí oslnivé představy hyacintů a tulipánů. Ačkoliv se pamatuji na horké poledne, kdy jsme tam s Irénou přijeli. Bylo takové horko, že jsme se ani nepokoušeli zhlédnout slavný oltářní obraz Eikův. To teprve v Brugách mi Iréna ukazovala kovové tepané nádoby v pouličních krámcích a kovový lesk rouch na obraze Eikově. Ačkoliv slyším Benedikta Rezla, jak mluví holandsky a obchoduje směnou zlaťáků, tulipánů, nenapíši román Benedikta Rezla. Jen provedu studii jeho pomníku. Narozen 1824, český cestovatel, botanicko-zahradnický. Božena Němcová dala svého syna na zahradnictví. Bože, ta prokletá literatura. Někdy se mi zdá, že je lépe míti zahradu, syna, kterého dá člověk vyučit zahradníkem. Všechno jiné, jen ne to spisovatelské řemeslo. Ne, je to krásné řemeslo, jen někdy se zdá trochu podivné. Kolikrát jste šli v životě kolem pomníku Benedikta Rezla? Kolikrát? A co jste viděli? Pomník. Přečetli jste si nápis? Ano. Přečetli jste si doma něco o Benediktu Rezlovi? Pochybuji. Našli jste si heslo Benedikt Rezl v naučném slovníku? Ach, kdyby mě moje milá Augusta nenaučila hledat při každé příležitosti ve slovníku, asi bych to byl také neudělal. Moje milá Augusta.
A víte, co Benedikt Rezl drží v ruce? Kandík. Erytronium. Rostlinu pro nás zvláště památnou, protože jediné její české naleziště na vrchu Medníku a Davle jest nejsevernějším známým nalezištěm této úhledné v březnu a dubnu u nás kvetoucí rostliny. Již Dioskorides uvádí tuto rostlinu, kterou zná pod jménem Satyrion erixronion. To Augusta pro mne vyhledala včera večer ve slovníku. Ráda se hrabe ve slovnících a nemůžete jí udělat větší radost, než když jí požádáte, aby pro vás nalezla nějaké heslo. Neví-li, co by hledala, hledává tam směšná nebo neslušná slova. Jinde hledá slovo, které jí náhodou zaujalo, řecky, latinsky. O, Augusta se směje ráda mé neznalosti latiny a řečtiny. Směje se, protože její otec, slavný fyzik, se s ní od první třídy učil latinsky a řecky. A ona nechápe, jak někdo může dělat v těch jazycích takové chyby jako já. Babičky Augusty jsou každá jiné národnosti. Její bratři jsou filology v různých řečech a mně se někdy zdá, že Augusta se svou barvotiskovou sentimentalitou stělesňuje záření a kroužení lidských slov více než kterákoliv nejlepší literatura. Skloňuje slova starých lidských řečí a nechápe, jak je možno dělat s nimi něco jiného než vědu, umění. Augustě se ovšem líbí například sbírka obrazů jejího dědečka Hosera, ale umění. Vidím Augustu, jak potřásá hlavou s dětským ještě účesem nad botanickou torbou. Jedeme totiž společně, Augusta, Hanka a já, na výlet za Erytroniem. To byl takový den jako dnes, když jdu kolem pomníku Benedikta Rézla. Říkám, den jako tehdy, šedivý, teplý, odpoledne bude větrněji a slunce. Augusta pohazuje hlavou s dětským účesem a pohazuje botanickou torbou. Nevím již, byla-li tehdy slečna, která Augustu a Hanku doprovázela z okolí Davle a Medníku, nebo vybral-li ten výlet Augustin otec, že jsme tak dobře našli místa, kde rostlo erytronium, kandík. O, vidím ty malé trubičky lišejníků, šedivé, vroubené červeným okrajem. Cladonia pixidata, ty drobné plodnice mechů, to tajemství tajnostumných, které Augusta pečlivě a neúnavně hledá ve všech slovnících a řečech světa. Po zimě je půda ještě chladná. Země, telus, nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, ablativ, instrumentál. Pro Augustu není písemnictví, pro ní nikdy, ani později v životě nebude román, báseň. Pro ní jsou jen zákony lidské řeči a zákony chemie a fyziky. Erytronium. Nechce někdo pokračovat? Třeba nemá někdo chuť se k nám přidat? Chcete číst do své knihy? Pojďte tady. Jo. Před námi v háji jsou ho celé návěje mezi spadaným loňským listím. Pod těžkými botami Augusty se prolamuje jejich tenounký led, a trháme květy kandíku a každý po jedné rostlince s kořínkem, právě tak, jak ji drží na Karlově náměstí Benedikt Rézl. Do naší botanické tvorby pro naše herbáře. Erytronium. Augusta o něm odříkává vše, o čem jí poučil otec. O Benediktu Rézlovi, jak jinak bychom se dozvěděli o tajemství než věděním? Augusta nechápe, jak někoho mohou bavit básně a romány. Jak někdo může chtít rozluštit tajemství jinak než fyzikální chemií a slovníky. Sedíme v lese a Augusta vybaluje vejce uvařená natvrdo, chleba s máslem, pomeranče, čokoládu. Pobízí nás všechny, abychom jedli. Ex ovo, řekla Augusta velmi významně. Loupajíc vajíčko, ex ovo. Omne initium ex ovo. Zahrálo jí to v očích a nutí nás, abychom se pořádně najedli. Dělí se s námi o své pomeranče a čokoládu. Slunce svítí do zlatých vlasů Augustiných, do žlutých žloutků, do žlutých tyčinek rozkvetlých kočiček. Vracíme se večer parníkem a poněvadž je chladno, jarní chladno a skoro nikdo parníkem nejede,
rozkládáme v podpalubí na stole své kytičky, kandíku, kočiček a vyndaváme z botanické torby úlovky tajnosnubných a královský kus dnešního dne, kandík, erytronium, růžovo-fialový, orchideovitě skvrnitý, vzácný kousek s cibulkou, právě tak, jak jej drží v ruce Benedikt Rézl na Karlově náměstí. Je chladno, jarní chladno. Netroufám se Augustě říci, jak ji miluji, ovšem o mnoho let později vidím její tvář bledou, prostydlou. Podívala by se na mne jako na blázna, kdybych jí vzal za ruce a řekl jí: Augusto, pamatuješ se na ten chladný podvečer, na tu jízdu parníkem? Cítíš to žluté slunce, zjevující tajemství všech tajnosnubných? Viděli jsme je na kalíšku Kladonie Pixidáty. I ze mne vylákává to, co si viděla na jeho okraji. Vím, že mohu Augustě říci jen: pamatuješ se na erytronium, Augusto? Augusta se usměje, vím, že se mohu spolehnout na její paměť, ale ani jí nemohu říci, co jsem nemohl nikomu ve svém životě. Nemohu říci: chci s tebou sedět v podpalubí před stolem, na němž místo sklenic piva a čaje, limonád a červených káv jsou rozloženy lišejníky, mechy, erytronium. Chci cítit tu jarní zemi. Včera byla na Karlově náměstí takový den, kdy erytronium kvete nejen v ruce Benedikta Rézla, nýbrž i na medníku. Na Karlově náměstí rozkvétají fortízie, žluté jako žloutky vajec uvařených natvrdo. Forzítie s trochou nazelenalými poupaty, nazelenalými, jak někdy žloutky na povrchu bývají, natvrdo uvařené na výletě. Po cestě přejde často někdo s ovázanou rukou. Nic bližšího o ztrátě ruky Benedikta Rézla naučný slovník nepovídá. Ačkoliv jsme vlastně v parku nemocnice a několik metrů vzdušně čarou od pomníku Benedikta Rézla, musím si příště povšimnout jeho rukou. Je chirurgické oddělení. Také Augusta tam byla, když jí kůň kousl do prstu. Dnes ty obvazy připomínají jiné rány. Ach, Augusto. Nemyslíval jsem na ty nemoci, rány a utrpení těch lidí, které jsem tady potkával s ovázanými hlavama, nohama a rukama, trupem. A nemyslíval jsem na ty nemoci, které Augusta hledávala tak ráda v lékařských knihách. Myslel jsem na poezii, na romány, jímž se Augusta odjakživa smála. Tady u toho pomníku Benedikta Rézla jsem čekával na Elizu. Tady jsem potkával poraněné vojáky ze světové války. Tady je potkávám dnes. Také jako tenkrát je jarní den takový, jaký byl, když jsme byli tehdy na výletě na medníku. Kdy jsem držel v ruce erytronium i s cibulkou, ačkoliv to bylo a je přísně zakázáno, jako Benedikt Rézl. Potkávám raněné s ovázanou rukou, hlavou, právě tak, jako tehdy za světové války. Tehdy ti, Augusto, nebylo ani 14 let. Jako tehdy dívám se na žluté forzítie, připomněly mi uvařená vejce, která si tehdy měla se sebou. Vidím již, že musím napsat tu velkou knihu, která začne hrou dětí v parku u pomníku, jenž ne Benedikta Rézla, nýbrž historického pomníku. Chápeš to? Ty jsi vždycky říkala, chápeš to? Chápeš, že to tak musím napsat. Je to již druhá světová válka, kterou prožíváme. Pohazuješ svými zlatavými kadeřemi a říkáš, abys mě pozlobila. Nechápu. Augusta se nezajímá o umění. Augusta toho zůstala ušetřena. V letech, kdy jsem četl první knihy o umění, Augusta četla slovníky a lékařské knihy. A již tehdy si dopisovala s rumunským důstojníkem, s ním se seznámila, když byl po zranění v nemocnici ve městě, kde byla Augusta na návštěvě u své sestry. Nechápala moji a Hančinu zálibu v umění. Hanka, naše přítelkyně, je mrtvá právě tak, jako to, co jsem tehdy prožíval, když jsem chodil před pomníkem Benedikta Rézla. Prožívám to všechno znovu, totiž to, co Hanka, všechno to, co ona, v těch hodinách čekání, touhy, zoufalství, všechno vlastně beze smyslu, alespoň toho, který je ve slovnicích. Všechno to, co nedovedu vyjádřit ani dnes, chvíle, kdy jsem přišel k Hance a zastihl ji nad řeckým slovníkem a učebnicemi. Hanka byla tak pilná, že i ve dnech, kdy jí vášeň dohnala až k tragickému činu,
se dával nad řeckými slovníky a učebnicemi. To jen Augusta tvrdí, že řecké eposy a dramata jsou tady jen k vědeckým účelům. Věřil bych to také a řekl bych, že to umění je mrtvé, kdybych nebyl zastihl Hanku, takřka v předvečer dne, kdy zemřela, jak sedí nad řeckými texty. Ze dvora otevřeným oknem vanul teplý jarní vzduch. Často se připomenu tu chvíli. Připomenem jí někdy vůně, jaká bývá v pokoji, kde je po několik hodin otevřené okno. Dlouhá léta jsem si prostě při podobné příležitosti vždycky vzpomněl na Hanku. Nepátral jsem, z čeho je složen ten obraz. Hanka u psacího stolu, poměrně malého sekretáře, s rozloženými řeckými texty, slovníky a poznámkami před sebou. Byl to dosti tmavý pokoj do dvora, tmavý, i když bylo venku tak hezky, že mohla být po celé odpoledne otevřená okna. Dnes vím přesně, z čeho se ta vůně skládá. Je to vůně uklizeného, po celé půl dne větraného pokoje, obráceného na východ do dvora. Někde stojí lahvička toaletní vody, voní tu také dřevo, vůně stromů, poražených na nábytek, v němž Hanka ukrývá své dopisy, slovníky, řecké texty, poznámky. Je tu její postel z dětství, která má ze čtyř stran stahovací záclony. Snad je tu také vůně perského koberce, utkaného z vlny kdysi živých ovcí a beránků. Hanka chtěla studovat historii a připravovala se k doplňovací zkoušce z řečtiny. Hanka by pochopila, co mám na mysli, když chci napsat dílo, které by zahrnulo historické okamžiky v životě člověka. Pochopila by, že mě k tomu nutí to, že potkávám před pomníkem Benedikta Rézla již dvakrát za život vojáky s ovázanou rukou, hlavou, uchem, okem, krkem, trupem. Vidím Hanku, jak se slabě usmívá. Chtěla studovat historii a připravovala se k doplňovací zkoušce z řečtiny. Vidím dnes, jak málo jsme si rozuměli, jen to jsme měli společné. Ten okamžik, kdy jsem vešel do jejího pokoje a zastihl jsem jí nad řeckým textem. Odvraceli jsme se jeden od druhého, poněvadž jsme nechápali cit druhého, lépe řečeno, poněvadž jsme ho neschovávali. Stydili jsme se před sebou, poněvadž jsme jeden o druhém věděli, čeho jsme schopni. Věděl jsem to, předpokládal jsem to, že Hanka půjde za svou vášní tak daleko, kam až to bude možno. Ale ty jsi přece také chtěla studovat historii, Hanko, říkám, ačkoliv je Hanka již 25 let mrtvá. Chápeš, vzpomínáš? To bylo přece oblíbená slova Augusty. Musím dodělat, co jsi začala. Nemohu přece psát svůj román. Musím psát historii života, který jsi přerušila. Umění. Nechme Augustu, ať se nám směje. Vím dnes, Hanko, co jsi asi tehdy prožívala. Prožil jsem tu touhu tak silnou, že jí muselo ustoupit vše, co se jí postavilo do cesty. Volila si raději smrt, než bys přistoupila na to, že by bylo lze něco z ní slevit. Myslela si, že je možno dosáhnout jejího ukojení. O, Hanko, myslel jsem, že je to jen neskušenost mládí, která vytvoří touhu tak silnou. Vidím ten den, kdy si na mě vylákala bílý prášek, o němž jsem se domníval, že je to ciankáli. Vidím, jak si ho v papírku schovala do starožitného medailonku. Ten večer, kdy jsem si mohl myslet, že z ho použila. Teprve po letech jsem se dozvěděl od profesora chemie, u něhož jsme kdysi byli spolu na návštěvě, že nasypal do papírku trochu sádry. Smál se a ptal se mě, pamatuji-li si ještě, co jsem udělal s tím strašným jedem. Jak jsem mohl myslet, že by mi dal do ruky jed dvěma mladým lidem. Ta tragikomédie, kdybych ho byl, nikdy použil. Tu komickou novelu měl asi na mysli náš dobrý známý profesor chemie. A když si po letech náhodou na to vzpomenu, ptal se mě, bylo-li jaké rozuzlení. Neřekl jsem mu nic, nechtěl jsem porušit tu osnovu novely, v níž hrdina student přinese z chemické laboratoře domnělý jed a je šťastně vyléčen ze své tragédie. Tak by tomu chtěla banální novela. Tak oblíbená přílohami nedělních novin a časopisů. Nebylo tomu tak. Nikdy jsem toho prášku nepoužil, byla to otrava jiným jedem než ciankálim. Ale teprve onoho dne, když jsem mluvil s profesorem chemie a on se mě po tolika letech náhodou zeptal, pamatuji-li si ještě, co jsem udělal s tím jedem, teprve tehdy se mi opravdu ulehčilo. Rozumím ti dnes dobře, lépe než tehdy.
nebudu ti říkat, jako ostatní lidé, že jsi směla jinak počínat. Řeknu ti jen, že tu touhu, alespoň tu touhu, co cítím, urputnou, která se nezastavuje před ničím, tu bys byla neuspokojila nikdy v životě. Snad jen touhou básníka. V tvém věku si jim byla právě tak jako já, či udržela mě při životě jen touha se jim stát? Slyším Augustu, jak říká Morse Precox. Pokynuje hlavou, protože jsi byla její přítelkyně. Neuznává však naší poezii, uznává jen vědu. Připomíná nám svého otce, který si do poslední chvíle dělal záznamy o svém smrtelném stavu. Když jdu po navigaci, na níž kvetou topoly a vdechuji vůni jarní zeleně a střemchy, po pravé ruce vede trať, kudy jsem jako dítě jezdíval s rodiči do Votovic. Jednou s námi byla také Hanka, když vidím, jak na druhém břehu řeky rozkvétají ovocné stromy a v dálce proudy výletníků, jak míří ze stromovky přes železný most do trojské zoologické zahrady směrem k trojskému zámku, představuji si sochaře, který vytvořil tvoji podobiznu. Hanko, nikoli tvoji občanskou tvář, tvoji tvář dívky, ačkoliv by se svými ostře řezanými rysy tváře k tomu hodila. Vidím tvou sošnou tvář, sošný nos, rty, tvé oči byly stejně neurčitě šedé a nevýrazné. To již není tvoje tvář, tvoje tělo. Je to obnažená speš. Ty jsi měla tak ráda to slovo. Vystavená uprostřed zahrady, již se budou dotýkat květy, slunce, koupele, deště, kožíšek zimy. Je to věčná touha, jak říkali básníci, které jsi četla, básníci tvé doby, Hanko, nebo je to jen nesmyslná touha, která má dvě hranice, hranice života a smrti, ale mezi nimi je umění. Prožívám dnes znovu všechno, co si tehdy prožila. Jako tehdy znovu potkávám vojáky s obvázanými hlavami, očima, rukama, krky, trupy před pomníkem Benedikta Rézla. Vím, že se blíží čas, kdybych měl začít s tou studií pomníku, s tou studií historických okamžiků v životě člověka. Úterý Quirina. Na tomto místě jsem včera přestal psát, nezakrývám to, ač bych dovedl pokračovat tak, a pro většinu by to asi bylo žádoucí, abych zakryl to, že spisovatel může denně napsat jen tolik a tolik stránek, že napětí jeho obraznosti, přistihuji se, že říkám pouhé slovo, jaké napětí obraznosti. Spisovatel je prostě schopen napsat ti denně tolik a tolik stránek. Bude to omezení vnější, že přerušil práci dobrovolně, nebo že byl k jejímu přerušení nějak donucen, anebo cítí, že zásoba jeho sil dochází, že jeho pero se zpomaluje, zastavuje téměř samočině. Ano, tohle je realismus. Nikoli to, aby zde bylo pokračováno ve vypravování o Hance. Hanka skutečně žila, jako žije a má žít i vše, o čem spisovatel píše. Ale její postava bez přerušení, s vynecháním toho, z čeho byla vytvořena, není již realistická Hanka, nýbrž výtvor zcela umělý. Především jsem si potom, co jsem přestal psát, uvědomil, že dovedu říci málo, skoro nic o tehdejších citech Hanky. Řekl jsem tu, jak rozumím dnes tomu, co tehdy Hanka cítila. Tím jsem byl jen krok vzdálen od takzvaného psychologizování postav. V zápětí jsem se zeptal, čemu rozumíš? A nedovedl jsem odpovědět. Slyšel jsem Augustu, jak se mi směje. Quare it faciam fartase requiris nesio set fieri sentio et excrucior. Šel jsem k ševci, nesl jsem mu boty, aby mi zarovnal sešlapané podpatky. A poněvadž jsem to měl na cestě, zamířil jsem uličkou k náměstí, kde bydlívala Augusta. Chodíval jsem tam léta a teprve včera jsem si povšiml, že ta ulička se jmenuje Stříbrná. Šel jsem po Karlově mostě a vzpomněl jsem si, jak jsme byli s Hankou a Augustou na školní vycházce u svatého Víta. Architekt Hilbert nás prováděl a pamatuji se, jak mluvil o nejkrásnější době. Na jaře, když zeleně jeleního příkopu nejsou ještě jednotné, nýbrž hrají všemi odstíny. Vidím v duchu jarní kloboučky Hanky a Augusty. Hančin byl vždy elegantní a Augustin tak plný půvabu,
i když byl někdy trochu nevkusný. Augusta myslela jen na to, jaká by to byla legrace, kdyby tak například někomu spadl z té výšky klobouk. Ale já jsem byl dojatý a zároveň bezmocný před katedrálou, před stavebnicí, jejíž zákony jsem neznal, nechápal, netušil. Představoval jsem si její stavbu jako zázrak. Vytvoření uměleckého díla se mi zdálo nepochopitelným zázrakem, podobným středověkým obrázkům. Anděl se stoupí z nebe, vezme člověka za ruku a ukáže mu, jak má provést svůj úkol. Představoval jsem si, že jednoho dne se stoupí ke mně a nediktuje mi můj velký román. Tak, my se teď vystřídáme. Chcete skleničku? Dobrý. Nemusíte. Pange lingua gloriosi corporis mysterium. Svatý Tomáš Akvinský říká, pulchra sunt quae visa placent. A moderní irský spisovatel dodává, krása jest záře pravdy. Pravda je chápána rozumem jako vztahy, jimiž je nejvíce uspokojován. A krása je chápána obrazností jako nejuspokojivější smyslové vztahy. Pange lingua gloriosi. Také my bychom chtěli, jako Tomáš Akvinský, psáti hymny, které by byly zpívány statisíci. Ale dříve by musela pro nás být estetika něco podobného jako pro svaté otce. Něco v jednotě s vyznáním víry, se skutky denního života, s mravností, se světovým názorem. Pange lingua. Pamatuji si, kdy jsem tu píseň poprvé zpíval. Vidím tu zaprášenou třídu v přízemí, od jejíž prkené podlahy se odráželo 30 hlasů doprovázených klavírem, opotřebovaným a rozvyklaným jako stará skříň. Na černé tabuli byly ještě bílé šmouhy od hodiny matematiky nebo gramatiky. Který evropský jazyk, který předchůdce evropského jazyka to zanechal na černé tabuli stopy křídy rozmazané houbou? Cítil jsem tu lingu, cítil jsem vůni prachu rozvěřovaného 30 mladými ústy. Přestával jsem zpívat a poslouchal jsem, jak hlasy rozechvívají těsný prostor třídy, jak rozechvívají podlahu okna. Cítil jsem, jak slova chvějí těmi mladými těly, jak jsou jimi živena. Cítil jsem jejich pach. Cítil jsem, že slova jsou těly. Viděl jsem v kuželi světla částečky prachu, vířící mezi těmi mladými těly a tabulí, kde někdy zůstal kus algebraické poučky. Mezi tím pachem mladých těl, která přeplňovala malou třídu, a mezi vůní křídy, jíž voněly algebraické poučky, nebo gramatický rozbor lingvé, znělo Pange lingua gloriosi. Nespíval jsem a nořil jsem se do toho napětí mezi mladými těly a lingvou v podobě hymny v mladých ústech. Začal jsem chodit do hodin zpěvu kvůli Šimonce. Někdy jsem ji navštěvoval v přestávkách. Chodila o dvě třídy výš než Augusta a Hanka. Sedávala vždy nad nějakou knihou nebo notami, nedováděla a nechodila po chodbách a na dvoře jako ostatní. Její tvář byla poseta pyhami, drobnými, nepravidelnými jako perličky, které nosila na krku. Půjčovala mi knihy. První knihou, kterou mi půjčila, byly Hamsunovy Mysterie. A pobídla mě, abych chodil do filharmonických koncertů. Nejsem hudebníkem a proto vidím filharmonický orchestr jako smyčce ze světlých vlasů Šimonky, z jejich krásných copů, které nosila na odiv, ačkoliv již byla měla nosit dospělejší účes. Vidím housle pod její bradou, trochu ostrou, což vyniklo, když pod ní umisťovala kapesník a nasazovala pod ní housle. Vidím harfy jako nástroje, u nich stojí ženské postavy s dlouhými copy, očima tak fialkově modrýma, že se zdají prázdné jako oči soch, které věstí ve smetanově síni. Vidím klavír,
jako nástroj pro ruce Šimonky. Ruce se jmenovala sbírka básní, kterou jsem u ní viděl, když jsem ji poprvé navštívil. Ruce s dlouhými prsty, se silnými a jemnými klouby, ruce s rozpětím oktáv. Paličky bicích nástrojů jsou povlečeny světlou vlněnou látkou, jakou nosila Šimonka, když se mi potkával ještě jako dítě s tmavou taškou, na níž bylo napsáno muzik. Jednou mě k sobě pozvala a hrála mi na klavír Beethovena, Chopina, Debussyho. Na jednom okně visel místo záclon orientální závěs, který přivezl Šimonce strýc z cesty po dálném orientu. Nesmím teď zapomenout, že jsem zahlédl otevřenými dveřmi velkou tmavou kočku. Na stole ležely Gautierovy básně, partitury a každou chvíli upadl na stolní desku těžký lístek bílé růže a já jsem se neodvažoval ani pohnout, když Šimonka dohrála a políbila mě. Chodila do hodin zpěvu málo kdy. A já jsem obyčejně sedával vedle Mirka, který vynikal právě tak ve zpěvu, jako v matematice. Občas mě šťouchl, když viděl, že nespívám. Naklonil se ke mně a zaspíval mi do ucha v přesvědčení, že jsem se ztratil v 30 hlasem trojhlasu. Corporis mysterium. Zpívali jsme na kůru kostela, v jeho štítu vydávám zářit zlaté iniciály AMDG. Také já jsem klečel ve stánku, který dovedl použít umění tak, jako málo která velmoc. Také já jsem si představoval v letech svého dospívání nebe a peklo. Avšak na rozdíl od běžného případu, kdy je to právě věk dospívání, který přivede člověka do konfliktu s hříchem, byl jsem jeho poznáním osvobozen od pekelných hrůz. Ztratili se pro mne v oddanosti k Elize. Představuje-li Eliza hřích, pak se mi zdálo, že peklo bylo zastřeno rájem, který pro mne představoval Elizin svět. Ale i já jsem znal bezmezný stud předspovědí, bezmezný stud přiznání se k hříchu. Byl to hřích 6. přikázání? Byl? V myšlenkách? Ve skutcích? Jak dalece je políbení skutkem a jak dalece je myšlenkou? Přemítal jsem před spovědním zrcadlem, zmáhán studem a výstrahami katechismu. Nyní mě již neděsilo peklo, jako spíše hrůza uraziti svátosti. Skončil jsem to tím, že jsem se přiznal ke všemu, co jsem viděl ve spovědním zrcadle, ke všem odstínům 6. přikázání, které ukazoval. Nebylo pochyb, že jsem zhřešil myšlenkami. Jak dalece skutky? Jak jsem měl vědět, co přesně míní spovědní zrcadlo, když jsem tak mnoho věcí nevěděl? Nebylo lépe přiznati se ke skutku, ani jsme ho dokonali, když jsme mu byli blízko? Nesesmilníš. Nerozuměl jsem tomu slovu. Jeho zvuk byl sprostý, ohavný. Byl to sykot hříchu. Bylo to slovo hada. Jak vlastně vypadal ten hřích? Věděl jsem, jak vypadá, a neznal jsem jeho podobu. Že by jeho podobu mohla mít i Eliza? O 24 léta starší než já? Ale jak? Bylo lépe přiznati se, než uraziti svátosti. Bylo lépe přemoci nikoli hrůzu před peklem, nýbrž smrtelný stud. Před knězem, který zdá se ve zhovívavosti k lidským hříchům, viděl hřích tak, jak nejčastěji bývá. Prostý a lidský. Také já jsem znal hrůzu před věčností, která se podobá hoře písku, z níž malý ptáček jednou za milion let
odnese jedno zrnéčko. Tu hrůzu jsem znal ze svých dětských snů a měla zmizeti teprve, když jsem poznal ve skutečnosti to, co jsem jen vídal před sebou ve zpovědním zrcadle. Ještě dříve, než jsem byl schopen představit si dokonale hřích, myslel jsem naň, cítil jsem jej. Znal jsem hrůzu z přestoupení přikázání dříve, než jsem znal přestupek. Nikoli strach z trestu, nýbrž strach před tím, co bylo zakazováno. Eliza učinila pro mne vše snadným. Svět přestal být pouhým odrazem nepředstavitelné věčnosti ponurým světem, ohraničeným přikázáními. Hřích přestal být neznámou obludou. Vidím před sebou červencové dopoledne, v jeho slunci září zlaté iniciály AMDG, z kostelních dveří se hrnou všechny třídy a poslední akordy TDA. Vidím Elizu v širokém klobouku. Vypravuji to jen proto, že se ptám, jak dlouho ještě bude žíti slovo nebe, peklo, hřích v lidské představě a v umění. Nemluvím tu o náboženství. Mluvím o veliké umělecké kultuře, která zanechala stopy téměř ve všech dnes žijících kulturách. Shelley. Předmluva básníkova k odpoutanému Prometeovi. Velcí spisovatelé naší doby, máme důvody se tak domýšleti, jsou předchůdci a předbojovníci nějaké revoluce v našich sociálních poměrech nebo v míněních tyto poměry tvořících, jakých si dosud nepředstavujeme. Chtěl jsem začít psát o této myšlence, ale Augusta, která si povšimla, že na mém psacím stole leží knížka, z níž jsem zhora uvedený citát opsal jako moto své úvahy, vzala knížku do ruky a zvolala: pamatuješ se, jak jsi tuhle knížku našel, když jsi jednou utíkal za Elizou? Augusta si mě váží, obírám-li se slovníky nebo nějakou knihou, ale nechápe, že by moje psaní bylo něco opravdu důležitého. Promluví-li někdo před ní o mé práci, řekne s povzdechem: ach, on má takový roztomilý talent. Vzala do ruky Shelleyho Prometea a je dojaté jako vždy, dotkne-li se něco jejich vzpomínek a nutí mě, abych vzpomínal s ní. Pamatuješ se? Našel jsem odpoutaného Prometea na chodníku na dnešní Máchově náměstí. Na tom místě, ale pouze v té době, co jsem chodil do gymnázia a čekával, kdy se objeví Eliza, nalezal jsem často nejrůznější věci. 20 haléř, 10 haléř, falešný prsten, někdy jen vlásničky, ty jsem ovšem ze země nesebral. Augusta se mě ptá: pamatuješ si ještě, jak jsem nosila dlouhé vlasy? Jak bych se nepamatoval na Augustiny přirozeně zlaté a zvlněné vlasy. Jednou jsem v těch místech našel odpoutaného Prometea. Byla to malá knížka, která leží v těchto dnech na mém psacím stole. Tenká knížka Světové knihovny, vázaná tak, jak bývají knihy veřejných knihoven, se štítkem s razítkem Spolku přátel vědy a literatury české v Plzni, se signaturou IČ 579. Někdo pořádný a poctivý se snad zeptá, proč jsem knihu do dneška neodevzdal. Ano, proč? Neměl jsem tehdy zájem o odpoutaného Prometea. A byl jsem vlastně zklamán tím nálezem, který v první chvíli vypadal tak veliký. Ale bylo by to bývalo složité, to chápete? Hlavně pro žáka gymnázia vracet poštou knížku. Ale ani jinak bych ji byl asi nevrátil.
Jsi zloděj, říká mi Augusta. Vytrhla mě z mé úvahy a říká mi omrzele, že teď se může majitel o svou věc přihlásit. 6. března 1476. Viděl jsem na tabulce Topičova knihkupectví, kde jsou pravidelně křídou napsána data narození a úmrtí slavných umělců a vedle bývá obyčejně nějaká kniha uvedeného umělce, nejčastěji spisovatele, připomíná, když jsem šel 6. března 1943 po národní třídě, 6. března 1476, datum narození Michelangelova. Nevíte-li to, jako jsem to nevěděl já? Bylo to směšné vidět oslavu toho titána v rámečku přizpůsobeném obyčejné slávě. Nehodilo se to, bylo to nemístné. A přece to tvořilo jakési spojení mezi 6. března 1476 a 1943. Naproti tabulce je, jak víte, vy, kdo znáte národní třídu, kostel. Nikdy jsem o něm nepřemýšlel, neviděla, necítil jsem k němu nikdy nic zvláštního. Také jsem se na ní nepodíval, když jsem šel okolo a četl 6. března 1476. Ale teď, když píšu Ave Ars, chápu, že to datum 6. března není od nás tak vzdáleno, když přece na ulicích stojí kostely, jejich sloh souvisí s 6. březnem 1476. 500 let a tento sloh ještě doznívá. Nechci však mluvit o titánech umění, protože pak bych se odstl tam, kam staví umělce většina lidí. Dám vám příklad z knihy, kterou jsem právě četl. A přece to vybojoval. Srdce díla volalo na něho, šílel na lůžku. Jeho sen uniknout. Tak rostl, otesává nesčíslnými ranami a huštěn utrpením, pohrdáním a opovržením. Šel zapadlou cestou mrtvou, podél hřbitovních křížů a podél útesu rozrytých bouřemi. Vidět krásu, uniknout, vyrůst do výše, bičován divokými vichřicemi svých bolestí a utrpení. Tak nějak vypadá podobizna umělce. Tak nějak ji vidí ti, kteří je spodobují v oblíbených životopisných románech. Tak nějak je také vidí široká veřejnost. Tak nějak vidí titána a současného umělce jako jeho malý odlitek. Tak nějak vidí umělci sebe? Ne, tak nevypadají přece ve skutečnosti ani titáni, ani dnešní umělci. Ukažte nám tedy podobu umělce. Objednáváte si? Vidím podle vašeho mlčení, že nechcete věnovat ani pár zlatých skudů umělci tak nepatrnému, jako jsem já. Narozený 24. ledna roku 1899. Udělám ji však i bez vaší objednávky a i proti vaší nedůvěře. Jsem pyšný na svoje řemeslo. Ale kolik z nás na tuhle píchu zahynulo v hnoji? A toho mě chraň Panna Maria a moje blahoslavená patronka. Jsem si jist, že mou podobiznu někdo odkoupí. A Nelly pak zůstane viset v mé dílně a po mé smrti troufám si říci, že ji někdo najde a ocení. Ale z čeho budu do té doby živ? Četl jsem nedávno, že umělec, spisovatel má mít vedlejší zaměstnání, že profesionální spisovatelství není pro jeho tvorbu zdravé. Vedlejší povolání prý mu dává potřebný styk se životem, kdežto spisovatelství jako profese prý ho nutí k tvoření bez vnitřní nutnosti. To je všechno rozumné, ale to psal někdo, kdo sám není umělcem.
kdo jednou předl tajemné vlákno, které se nazývá lidskou myšlenkou, kdo jednou snul a sledoval její utváření, ví, jakého úplného soustředění je k tomu třeba. Kolik let trpělivosti, zkoušek, jaké vnitřní izolace k tomu pokusu, aby se myšlenka nejen zrodila, nýbrž pevně utvářela, aby ji bylo lze uvolnit, aby mohla žít samostatným životem. V podstatě nemá umění pracovní metodu odlišnou od vědecké. Musí mít její přísnost, neústupnost, trpělivost. Alespoň titánské umění. Umění myslící, tvořící pro lidi nové světy. A přece většina lidí je ochotna představovat si umělce jako druh blázna, který z náhlého osvícení nebo pouhé nálady mávne pérem, štětcem a umělecké dílo je hotovo. Kdo se dívá na spisovatele jako na člověka, který může mít dobře vedlejší zaměstnání a vedle toho být umělcem? Dívá se na umění jako na věc osobní, tryskající z jakéhosi šílení na lůžku. Kdo si myslí, že umění je pouhým výsledkem osobních zvláštností nebo zase naopak životních zkušeností, ten si právem představuje umělce jako občana, jehož umění je pouhým koníčkem. Na jedné straně je umělec titán a na druhé straně se mu nabízí slušně placené místo. Je pravda, že i titánové měli svá vedlejší zaměstnání. A proti těm se taky nikdo nebrání. Naopak. Ale zaměstnání, která nějak souvisí s jejich prací. Proč by spisovatel vynikajících kázání nemohl být knězem? A malíř účelovým grafikem. Ale ve dne vedlejší zaměstnání a v noci šílení na lůžku? Jedno nebo druhé? Ale obojí, to se nám, umělcům, nechce líbit. Doba si v jistém smyslu umělců váží. Doba, to jest jak její široké vrstvy, tak vlády. Neboť obojí cítí, že nikdo jiný než umělci nevytvoří jim nezbytný doplněk života, společnosti a státu. Z těchže důvodů, z nichž papež podporoval 6. března roku 1476 umělce, z téhož důvodu je podporuje vláda i 6. března roku 1943. A jako se změnil život i myšlení jednotlivců i Evropy od těch dob, tak se také změnily umělecké úkoly. Může-li vědecká myšlenka převedena do společenského života, změnit i celé oblasti hospodářsky, technicky, mocensky, může i umění změnit celou oblast člověka a odtud pronikat zpět do jeho činů a života. V tom vidím poslání dnešního spisovatele. Ve vytváření současného slohu. Nikoli v psaní básní, románu, dramat. Na první pohled se to ovšem tak nějak bude jevit. Ale očekávám od něho nikoli román, báseň, drama. Nýbrž dílo, které bude výrazem dnešní doby, které bude jako takové rozpoznáváno současníky nebo příštími generacemi. Ano, já sám jsem si kdysi myslel, že udělám portrét umělce. Že budu psát o jeho svých těžkých začátcích. O jeho zápasech. Vábilo mě vypsat, jak jsem v 16 letech, vrátiv se ze schůzky s Elizou, napsal svou první básně. Vábilo mě vylíčit, jak jsem musel svou první knížku vydat vlastním nákladem. Knížku, kterou i knihkupectví odmítalo vzít do komise, a již se prodali 3 výtisky. A to ještě 2 z nich si koupili jen ze zvědavosti nějací známí. Ne,
Mohl bych vám ovšem naopak vylíčit portrét úspěšného spisovatele, který sedával na Malorce před penzionem 5-6 peset denní penze u psacího stroje. Zastavovali se před ním mladé dívky, které ho jistě shledávali zajímavým. A před ním se houpaly rybářské loďky přístavu Polenzy a uprostřed zátoky kotvily válečné lodi, mezi nimi jedna mateřská letadlová loď. Dovedl bych zpestřit jeho podobu tím, že bych ho stotožnil se španělským malířem, který si vystavěl několik set metrů nad zálivem lázně s římskými sloupy. Navštěvovali ho francouzské filmové hvězdy. Zajisté, že to byl spisovatel oblíbených románů. Říkám však ne. A předávám se. A místo toho napíši raději tento otevřený dopis. Vážený pane, sleduji již delší dobu vaše články a pozoruji, jak se ujímáte nás, spisovatelů, jak zastáváte naše zájmy. Děkuji vám za to, znamená-li pro vás něco můj dík. Pozastavujete se také nad tím, že by spisovatel měl mít vedlejší zaměstnání. Z druhé strany se zase tvrdí, že spisovatel takové zaměstnání má míti, že zvětšuje jeho životní zkušenosti, že ho chrání před nadprodukcí. Nesouhlasím zcela ani s jedním, ani s druhým míněním. Myslím, že každého nadání by mělo být co nejhospodárněji využito. Spisovatel ovšem potřebuje ke své práci všechen svůj čas. Pro něho není takzvaného volného času. Jeho četba není zábavou, nýbrž studiem. Jeho procházka není osvěžením, nýbrž často jen pokračováním práce. Spotřebuje ke své práci nejen určitý počet hodin, nýbrž i intenzitu, po níž je zcela vyčerpán. Jen ten, kdo sám není tvůrčím umělcem, může si představovat, že kniha veršů nebo román se píše tak, že si člověk sedne a začne psát, když ovšem byl předtím šílel na lůžku. Umělecká práce je věcí neustálé činnosti, pokusů, dohotovování. Stendhal poznamenal na okraji jednoho ze svých rukopisů. Konečně mám rozděláno několik věcí najednou. A myslím, že jen ten spisovatel je spokojen, který cítí, že je v plné síle, že jednu věc dohotovuje, druhou začíná, třetí má rozdělanou, čtvrtou v hlavě. Ale nesouhlasím s vámi, že by umělec nemohl mít zaměstnání, v němž by se uplatňovaly jeho schopnosti nebo některé z vedlejších produktů jeho činnosti. Ovšem byla by to činnost, v níž by se uplatňoval výkon a ne pouze hodinová práce. Nestěžuji si, pane, odpovídám jen na váš článek. Litujete nás. Nemám rád, když někdo umělce lituje. Přál bych si jen, abychom mohli své schopnosti co nejvíce uplatnit. A kdyby to bylo možno, aby naše práce byla slušně placena. Bylo by to poctivější jednání s námi a bylo by nám to milejší, než když se na nás společnost dívá jako na maličké odlitky titánů, kteří v noci šílí na lůžku. Váš Arsi. Jméno, které se vysvětlí později. Literatura, řekl bych, je svět hodnot vyjádřený světem forem. Poznání umělecké jest možno prostředkovat jen formou šalda. Zdůrazňoval jsem často svým přátelům a ve svých článcích nemožnost použití starých forem pro obsah nové doby. Zdůrazňuji to znovu. Znovu zdůrazňuji, že nelze psát dělnické romány starou formou buržoázních románů. Kladl jsem vždy důraz na nutnost nové formy, lépe řečeno důraz na to, že nový obsah nebude možno vyjadřovat i starou formou. Že to, čemu říkáme poválečný svět, poválečná Evropa, nebude možno vyjadřovat uměleckými formami z konce minulého a začátku našeho století. Zdůrazňoval jsem vždy nutnost pokusu, který by dával možnost přípravy, který by otvíral cestu novému vývoji, novým možnostem, který by připravil literaturu na úkoly, které ji očekávají.
Neustupuji od toho, ale onehdy, když jsem prohlížel reprodukce mozaik prvního křesťanského umění, které Augusta koupila a jak má ve zvyku po zběžném prohlédnutí odložila, viděl jsem náhle, že musím ke svému zdůrazňování moderní formy přiměřené nové době něco dodat. Vyvstala mi před očima názorně ta samozřejmost, že formální pohotovost nikdy nestačí, aby sama o sobě vytvořila nový sloh. Právě tak, jako křesťanství sáhlo do formálního skladu antického světa, aby z něho poznenáhlu vytvořilo nový sloh, právě tak je zapotřebí mohutného zasáhnutí celého nového světového názoru, jeho proniknutí do formálního skladiště starého umění, aby bylo poznenáhlu na tomto základě vytvořeno umění nového světa. Již je instalován nový křesťanský světový názor, ale ještě se vyjadřuje antickými symboly výtvarnými a literárními. Kristus se objevuje v krajinách Odysseových, v síních Pompeji jako Hermes, ochránce stát, dobrý pastýř jako Hermes Kryoforos. Strom poznání je stromem Hesperidek. Smrt mladé dívky je symbolizována únosem Prosperiny. Čteme-li svatého Augustina bez předpojatosti a zaujetí, stěží si představíme, že tento muž byl svatým církvem katolické. Jak mnohem více nám připomíná postavy antických filozofů. Svět jeho Boha nezapře, že se zrodil na přelomu antiky v křesťanství. První křesťanští myslitelé básní v antických metrech zaklínají se Jupiterem a nikdy nezapomínají na své školení u antických filozofů. I my, a to si uvědomuji, i my ještě dlouho snad budeme používat uměleckých forem, které budou v přímé souvislosti s formami minulého kulturního období. Jen úplné společenské uplatnění nového světového názoru přináší do umění onen pevný slohový výraz, jemuž se ve všech jeho podobách tak obdivujeme. Znamená toto konstatování zřeknutí se mého předchozího zdůrazňování moderní formy? Nikoli. Je to jen rub a líc jedné a též mince. Otázky jednolitosti obsahu a formy. Jednou můžeme obrátit pozornost na tu, po druhé na onu stránku. Poprvé jsem viděl první křesťanské mozaiky v Mutterových Dějinách malířství, které byly také první umělecko-historickou knihou, kterou jsem četl. Tenkrát jsme se začali s Hankou předhánět ve vědomostech o umění. Tehdy jsem jí napsal, byly to naše školní prázdniny 1914, že čtu Muttera. Nemá chuť někdo číst? Nechcete vodu? Na pokrývce stolu, na němž jsem psal dopisy Hance a Augustě, udělal jsem velkou fialovou inkoustovou skvrnu. Hrozil jsem se, jak se mi podaří utajit to před matkou a před hotelovou zprávou. Byla to ohromná fialová skvrna od inkoustu, kterým jsem si psal poznámky, hlavně výpisky, při četbě Mutterovy knihy. Hermes Kryoforos byl uctíván zvláštním kultem v Tanagře. Nejkrásnější mladík města obcházel s barákem na plecích městské hradby na památku toho, že Hermes zachránil město před morem tím, že nesl bránka kolem městských zdí. Když jsem seděl u stolu, na němž jsem si psal tyto poznámky, měl jsem před sebou vyhlídku na široký záliv Baltického moře, na jehož šedivém obzoru se objevovaly eskadry křížníků. Před tímto panoramatem jsem psal dopisy Hance a Augustě. Hance o Mutterovi a o tom, že jsem tu nalezl protěž písečnou. Očekával jsem netrpělivě Hančiny a Augustiny dopisy. Hančiny z Milštéterze a Augustiny ze Seče. Hanka mi psala, že mi převeze protěž alpskou, Gnaphalium leontopodium. Augusta nechápe, jak nás může ještě bavit botanika. Vím, jak je Augusta v Seči šťastná. Vždyť před prázdninami psala na každé volné místo papíru seč, seč, seč.
jak rád bych vám vylíčil tu 14-letou Augustu s dosti dlouhými nohama a prsty, aby mohla hrát na varhany v Syřském kostele pod dozorem svého otce. Po němž zdědila neobyčejné nadání k hudbě, k whistu a s nímž sdílela jeho lásku k seči. Seč. V augustinních načmárných dopisech z té doby se to hemží pravopisnými nedbalostmi, úmyslnými i neúmyslnými. Vykřiky nadšení nad životem v seči, stížnostmi na papínka, který, když prší, nucí Augusto, aby s ním a se svými bratry hrála whist. Totiž, když si Augusta právě chce vyběhnout ke kamarádce, zavolá na ní mama. Pojď, budete hrát s papá whist. Za to Augusta nezná větší štěstí, než chodit seči s otcem na procházku. Mluví spolu latinsky a Augusta papínka škádlí a předstírá, že nezná Newtonův zákon nebo že nedovede odpovědět na otázku, jaký je plurál od mare. Otec vykládá Augustě akustické zákony, na nichž je založena hra na varhany. Nejkrásnější ze všeho ovšem je, když jdou spolu do kostela a hrají na varhany. Augusta píše, že minulou neděli jí otec dovolil, aby sama doprovázela velkou mši svatou. A ta legrace neděli předtím, když uprostřed pozdvihování bratrovi vykvikly varhany. Na zvonu v seči je napsáno Vivo svoco, mortuos plango, fulgura frango. A sečský učitel se vždycky začervená, když Augusto potká nebo když se na něho promluví na kůru. Ach, seč, takhle nesouvisle mi píše Augusta. Nyní bych měl také vylíčit rodinu Hanke, rodinu univerzitního profesora, právníka. Než tohle nesmí být román tehdejší společnosti. Dodám jen, že Hančiny dopisy neměly té šťastné nedbalosti, s níž mi psala Augusta. Pečlivě vypočítávali radosti pobytu ve vile na Milštéckém jezeře. Pečlivě spořádaně vypočítávala mi Hanka, kolik našla hřibu, kolikrát se koupala, jaké dělala výlety. Jakoby bylo její povinností být šťastným děvčetem. Místo, aby mě to dojímalo, nemohl jsem ovšem tušit, co se za několik let stane, psal jsem jí pyšně, čto mutra. Psal jsem oběma, Hance i Augustě, na barevném obrusu s fialovou skvrnou inkoustu a když jsem zvedl hlavu, viděl jsem před sebou širé Baltické moře a eskadru obrněnců. Byly to naše školní prázdniny roku 1914. Vrátil jsem se s rodiči do Prahy dlouho před začátkem školního roku a protože na náš příjezd nebylo nic připraveno, chodívali jsme na obědy do lidové restaurace obecního domu. Když se dnes dívám na jeho mozaikový štít, vzpomenu si vždy na tu dobu. Tehdy jsem ovšem nepřemýšlel o mozaikách ravenských a secesních, tak jako dnes. Tehdy jsem myslel na to, vrátili se Hanka a Augusta také dříve do Prahy. Pamatuji se na to tak dobře, protože to bylo něco mimořádného. Dodnes vidím před sebou to široké schodiště, ten chladní stín širokých schodišť obecního domu v žáru srpnových dní 1914. Stín salonu, jichž židle a pohovky, křesla jsou pokryty povlaky, jichž koberce jsou zbaleny, jichž zrcadla, mahagony a hudební nástroje jsou překryté. Rolety jsou staženy, veliké salony jsou ve stínu. Nejsou nepodobné našemu salonu. Líší se od něho jen rozměry a velikostí obrazů. Směrem dolů se schodiště rozsvěcovalo sluncem elektrických světel. Svítilo na dlaždičky mozaik, na kvetoucí kaštany, na krajiny. Jak podivné bylo tohle umění, které svými dlaždičkami připomínalo kachlíky záchodků, vůněmi jídelnu, k níž jsme se blížili, a obrovskou kuchyni. Svými ostrými světly a chladem srpnové světlo a vedro. Když člověk vyšel po obědě z obecního domu, byl jím oslněn. Nebudou se muset Hanka a Augusta také vrátit, když vypukla válka? A Eliza? Když jsem se díval na ty špatné reprodukce prvokřesťanských mozaik v Muterovi, když jsem psal Hance s takovou píchou a chloubou, že čtu Mutera, netušil jsem, že jednoho dne budu s Hankou procházet aténským byzantským muzeem. Náhle přede mnou vyvstává mozaika živých květů, která tvořila na nádvoří muzea růžový, růžovo-fialovo-červený koberec, vynesený jsem k vyčištění, k vyprášení z mešity. Růžový, růžový, červený, fialový koberec, vytvořený nesčíslným květy,
s lísky jemnými jako kašmír a s kružínky, provázky, pevnými jako noha meska, nesoucího náklad po kamenité cestě. Koberec, rozpostření pro je mistře víc, zlatý, plný drahokamů, pro bosu rozšlápnutou nohu v opánku. Vidím Irénu. Hanka přijala při bržmování jméno Irena, podpisovala se jim a trvala na tom, aby jim byla oslovována. Skloněnou nad pravými a rekonstruovanými prvokřesťanskými skulpturami. Nad motivy listů, zvířat, ptáků. Nad nápisy ze Saloniky, z Téb, z Olympie, z Akropole. Luští řecké nápisy. Mé postavení, připojiv slušně toto zbývající dílo, o, kéž obdržím božskou, Bože, nech odpočinou ti. Po konzulátu Flávia Justiniana zesnul tento bohumilý jáhen Ondřej 5. roku 50. indikce. Indikce byl 15-letý cyklus daňový, dle něhož se datovalo. Poučila mě Iréna a veliký kříž, složený z ametistu, který si zvykla nosit od běžmování a změny svého jména, přiklání se přitom k nápisům, k ním se sklání. Iréna byla v posledních letech svého mladého života velmi zbožná. Fialové ametisty kříže a odraz od červeného skla, které tady někde je, dělají její tvář ještě bledší, než bývala ve skutečnosti. Ačkoliv Iréna byla silné děvče, měla již jako dítě bledou, nedětsky zbarvenou tvář. Trochu mě odpozovala ta sádrová rekonstrukce prvokřesťanské baziliky. Nebýt oné představy koberce, vyneseného před mešitu, nebýt onoho ametistového světla na Iránine bledé tváři, nebýt živé vzpomínky na ráno, kde jsme spolu šli do Byzantského muzea okolo stánku s květinami. Ovšem, kdyby nebylo oné skoro ještě dětské představy reprodukce Orfea, dobrého pastýře a Iránina náhlého zájmu o prvokřesťanské umění. Zdá se mi, že moje myšlení by zůstávalo jen mrtvou sádrovou rekonstrukcí. Ale já chci, aby myšlenky měly jemnost kašmíru, jemnost růžových lístků, rostlinek jemných jako kašmír, s kořeny zmáhajícími vyprahlé, lesu zbavené skály. S těmito myšlenkami otevřel jsem dnes večer Skutky svatých apoštolů, kapitolu 17. Jaký působivější obraz a příklad lze nalézti než toto místo, které nám ukazuje střetnutí dvou světů, antického a křesťanského. První ještě nezemřel a druhý ještě nevyspěl. Oba žijí. V tomto okamžiku je také obsažen celý osud vývoje umění. Na jevišti, na něm si dodnes představujeme postavy symbolizující řecké bohy, řeckou politickou moc, řecké filozofy a umění. Na totéž jeviště mezi epikurejce a stojky vstupuje muž jménem Pavel. A někteří řekli, i co tento žváč chce povědět. I popatří jej, vedli ho do areopágu škouce. Můžeme-li vědět, jaké jest to učení nové, kteréž vypravuješ? Nebo nové, jaké si věci vkládáš v uši naše, protože chceme vědět, co by to bylo? Atenští zajisté všichni, i ti, kteříž tu byli hosté, k ničemu jinému tak hotoví nebyli, než pravit nebo slyšet něco nového. Tehdy Pavel stoje uprostřed areopágu. Sedávali jsme s Irénou na jeho kamenech. Nemohli jsme si představit, že by místo tak vznešené v našich představách mohlo vypadat jako obyčejné balvany na svahu. Iréna říkala se smíchem, sedím na místě, kde seděl Sokrates. Žartovala, ale cítil jsem, že je trochu rozechvěná, jako jsem byl já. Viděl jsem poprvé, že velké a rozhodující myšlenky žijí v něčem jiném než v hrubé hmotné skutečnosti. Kámen, který tvoří stupeň areopágu, se mění svým způsobem právě tak rychle, ve skutečnosti ovšem v delších časových dílech, jako člověk. Nedaleko jsme viděli chůvy s kočárky a s dětmi, které se hrály jako v kterémkoliv parku, který znáte. Světlé barvy dětských obleků a kočárků se odrážely jasně od jednotné barvy kamene. Iréna řekla, nebylo by to hezké mít takové děťátko? Ale to bylo již po delší chvíli, když jsme vyčerpali tu úžasnou hru, představovat si, že sedíme v místě, kde seděli slavní řečtí mužové. Kameny areopágu připadaly mi přírodnější než kterýkoliv kámen na Akropoli. Romantičtější, mohlo by se říci. Romantičtější ve smyslu změněné skutečnosti. Skutečnosti, které jsme podložili něco, co vlastně neobsahuje. Vypadaly jako obyčejné kameny na strání. Zdálo se mi, že myšlenky v kameny obsažené se opět vrací v prst, v lišejník,
anorganickou hmotu. Díval jsem se na světla barvy kočárku a hrajících si dětí, růžových, bílých, modrých, červených. Bude se to zdát směšné. Tam někde byl základ všech živých myšlenek. Tam někde žil Sokrates a nikoli v kamenech, na nich jsme seděli. V těch dětských kočárcích, v těch světlých, hrajících si dětech. Pochopil jsem, že v těch povídavých chůvách, v těch křiklavých, zblízka protivních dětech, je zázrak zrození, zázrak nesmrtelnosti. Tehdy Pavel, stojí uprostřed areopágu, řekl: Muži atenští, vidím vás býti všelijak příliš nábožné lidi. Nebo prochází a spatřuje náboženství vaše, nalezl jsem také oltář, na kterém napsáno jest neznámému Bohu. Protož, kterého cítíte, neznajíce, tohoť já zvěstuji vám. Vzpomínám, jak jsem seděl v hotelu u stolu a psal s vyhlídkou na akropol před sebou. Iréna se právě vrátila a vypravovala o velikonočním baránku, počeném na hřbetě červenou barvou. Ležel u domku, nevěda, že bude obětován k velikonoční večeři. Když Iréna viděla, že litují, že jsem nebyl s ní, řekla: To nebylo nic pro tebe, i pro mne tam byl hrozný smrad. Ale já vím, že Iréniny oči viděli opět jednu z věcí, které my ostatní nevidíme. Její oči nejsou oslněny pohledem na Akropol tak, aby neviděli nic jiného. Naopak, její oči, právě proto, že vidí jiné věci než my ostatní, kteří vidíme jen to, co jsme naučeni vidět, vidí nakonec i Akropol jinak než my. Vypravovala mi o zdejším velikém a nevídaném výběru sučuku. To jsou ty orientální cukrovinky, jež vysívaly v našem dětství v poucových boudách. To je cukroví, které Iréna v dětství milovala. Byla nadšená, jaká je v Aténách jakost sučuku, a ukazovala mi krabici cukroví, kterou si koupila. Iréna, která mi vypravovala, jak si jednou, když byla malé dítě, koupila za 5 korun, které dostala od strýčka, řekl: Jdi a otrat je, krámové krnoutky a všechny je snědla najednou. Vidím ji před terakotovými figurkami Stanagry, jak s veselým úsměvem označuje vysokými čísly muzeálního katalogu jejich bachickou anatomii. Vidím ji bledou, s kruhy pod očima, v tlačenici před Božím hrobem. Slyším ji, jak říká s klidnou jistotou: Teď už můžeš být beze mne. Teď to, co děláš, už nejsou papíroví panáčci. V uražené ješitnosti se ani nevšímám, že Iréna řekla něco o tom, že by mě mohla opustit. Ptám se jí: Jak to? Co pak se ti moje práce nelíbila? Ano, ale byli to jen papíroví panáčci a musí to být lidé, řekla Iréna. Března 1943. Přišel jsem při četbě Prusta, při četbě vyvolané tentokrát článkem Brasilacha, dnes politického aktivistického spisovatele, v revii Je suis partout. Na místo, které jsem dávno zapomněl a které bylo nebo mohlo být jedním z podnětů k mému pojetí románových postav v Amoru a Psyché. Umělecké vlivy jsou uloženy v našem podvědomí, právě tak jako životní zkušenosti a dojmy. Zdá se, že se to neděje jednoduchým mechanismem. Při jejich hromadění, sýpkování v stodůlkách mozku a nervů spolupůsobí, tak se zdá, již určitá volba. Či je náš mozek takovým zázrakem, který je sto zpracovat všechny zážitky, všechny je uložit v organismu a má k dispozici ještě nějaký aparát, který určuje jejich vynoření se na povrch? Udělal jsem včera zkušenost v tomto oboru. V neděli dopoledne jsem byl na malé procházce v Kinského zahradě a na Petříně. Bylo jarní počasí, šedivé, ale právě to mi připomínalo tak výrazně jarní, protože je v mé představě spojeno s dojmy z dětství, kdy jsem vídal jarní přírodu začasných velikonočních svátků na návštěvě u otcova bratra, inspektora cukrovaru na Moravě. Byl to dojem z těch dopolední časného rána, časného jara, kdy jsem asi poprvé viděl rozvité lístky fialek, orsejů a první jehnědy. Snad se k tomu připojují také některá rána ze střední školy, kdy před exerciemi, před velikonočními svátky, se mohl jít dopoledne parkem místo být ve škole. Takový den byl v neděli.
Nespomínal jsem nijak na ty minulé dny, jen jsem cítil, jak se vždy znovu a znovu opakuje pro člověka okouzlení jarem, jak se pro člověka opakují vždy znovu radost, touha, rozdělené neúprosně hodinami, dny, měsíci, roky. Jen jednou za 12 měsíců se snad dostaví ten okamžik, kdy první zelené lístky rozhrábnou zemi za šedivého dopoledne, za jehož mraky člověk cítí slunce. Vzpomněl jsem si přitom na fialky z pohádky o 12 měsíčkách. Kdybych si měl vybrat skvost z české literatury, vybral bych si tu pohádku Buženy Němcové. Celé umění není nic jiného než tato hra s časem, tento zápas s časem. Ať je to čas lístku Orseje nebo fialky, který rozhrábl mes a sněhem udupanou prst. Ať je to čas lásky, touhy, hrdinství, smrti. Přišel jsem až ke své oblíbené soše v jezírku a pomyslel jsem si, tato socha odolává času zdánlivě lépe než člověk. Zůstává stejnou, zdánlivě. Každý rok okolo ní rozkvétají orseje, fialky, každý rok. Může to být po staletí. Pro ní neplatí lidský čas, boj s lidským časem. Říkám té soše Herakles, protože má kyj a lví kůži na zádech a na hlavě. To antické jméno mě asi přivedlo na mysl antiku, ačkoliv socha je barokní a já jsem vzpomněl na jaro v Řecku, na Akropoli. Pokusil jsem se zachytit své představy. Obyčejně je nechávám pohybovat se zcela volně, pokouším se jen stupňovat jejich intenzitu a ustalovat je. Řekl jsem si v duchu nehybné vlny, kamene a zvuku. Druhý den jsem těmi slovy začal, ale musel jsem je opustit. Verše chtěli začít někde jinde, mimo tento realisticko-impresionistický pokus, někde tam, kde vyrážejí Orseje a fialky. K ním se přidružovala představa sochy, od někud z Akropole, odkud je vidět šedivý třpit Egejského moře. Chtěl jsem nazvat tu báseň latinským jménem nějakého rostlinného druhu. Večer jsem se Augusty ptal, aniž jsem jí řekl, o čem jsem dnes psal, existuje-li druh anemonkovitých. Vzpomínal jsem na máky, které kvetly v takovém množství na Akropoli. Myslel jsem, jak hezké by bylo nazvat báseň Anaemoniocae. Znělo to tak trochu jako Danae, Danaovny, Nereovny. Augusta mi přinesla systematickou botaniku, kterou má po otci. Listoval jsem v ní a přišel jsem na obrázek Cladonie pixidati. Viděl jsem opět 14-letou Hanku a Augustu s botanickými torbami. Viděl jsem lesní půdu porostlou Cladonii pixidatou, šedivé kalíšky s červenými zrnky. Červenou má Augusta ráda. Nenašel jsem druh anemonkovitých ani v rostlinopise, ani ve slovníku, který Augusta přinesla. Hledal jsem tedy jméno pro svou představu. Listoval jsem v reprodukcích antických soch a ačkoliv jsem nalézal sochy, které se přibližovaly mé představě, nenacházel jsem vhodného jména. V mé představě byl to onen druh ženské postavy v archaickém zpracování, jímž ještě dnes prosvítají stopy původní kolorace. Konečně jsem přišel na vhodné jméno, jméno Cariatidy Erechtheoinu, Koré. Augusta našla ve slovníku, že Koré je jedno ze jmen Prosperiny. A nebyl vlastně mýtus o Prosperině tématem mé básně? Takové schody jsou pro básníka schodami, které mu potvrzují, že je na stopě tajemství. Ale ještě nejsme u konce. Augusta přinesla svoje učebnice ze střední školy, roztrhané, počmárané, vyhledala v nich mýtus o Prosperině. Dotýká se něžně ramene své přítelkyně, pohřížené do latinské školní četby. Zažil jsem opět chvíli boje s časem. Frigora dant rami varios humus humida flores. Perpetuum ver est quodum proserpina luco. Ludit et aut violas aut candida lilia carpit. Tantac simplicitas puerilibus ad fuit anis. Hek kvokve virgineum movit, jaktura dolorem. Již nikdy nebude moje přítelkyně dívkou, která čte ve škole Ovidia. Již nikdy nebude dívenkou, která mě milovala. V té minulosti milovala někoho jiného než mne,
nenávratně, nenapravitelně. Marně chci přemoci ten minulý čas. Nikdy mě již nebude milovat i dívka, které patřila roztrhaná učebnice Ovidia. Vypravovala mi, jak kdysi byla o Velikonocích nemocná a matka ji přinesla z trhu v den, kdy jí bylo již lépe, kytičku jarních květů. Nikdy mě nebude milovat i tato Prosperina, nikdy se ke mně nevrátí z podsvětí minulosti. Vrátil jsem se do přítomnosti a mají ještě v očích nádherné tvary efébů, dívek, atletů, bohů a bohyň, tvary krásy, která jest to, co jest ze života urváno času, byl jsem ke své přítelkyni něžnější než jindy. Leč žel i ona se mi vzepřela jako vzpůrná slova, která se nechtějí poddat naší touze. A přece... Dilexi tum te non tantum ut vulgus amicam. Někdy se mi zdá, že umění je zázrakem. Někdy se mi zdá, že jednou z Heráklových prací, bojem s časem, a jindy zase, že umění je omezené na kruh hrnčíře, který nemůže vykroužit víc než omezený počet tvarů. Umělec je svědkem zázraků, z nichž jeden jsem se pokusil popsat. Stejně často je však svědkem nicoty, do níž vidí, jak se propadají nejen jeho, nýbrž i veliká díla. Neboť nepochybujeme o pomíjejícnosti špatných a prostředních uměleckých forem. Otázka se klade teprve úhodnotných a tu se zdá, že rozhoduje o jejich nesmrtelné kráse ne pouze jednotlivá, nýbrž celá doba. Či snad pohled na tu cestu, která vede od archaického Řecka až do Říma, tak osilnila náš pohled, že se nám vše ostatní zdá jen lidským ve srovnání s oním božským? Koré, o bohyně, stokrát ti bylo 20 let ve dvojici milénií, stokrát ve 20. Něžná kůzlátka Geminy pozvedla kamenné zřasení. Stokrát vám bylo 20 let v obětí milénií. O něžní blíženci Geminy, kůzlátka, obětní beránci, na hřbetě rudě malovaní, rudkou na hrotech tvých ňader. O bohyně, stokrát ve 20 pozvedli nehybné kamenné zřasení, kolikrát bylo jim 20 let třpitným vlnkám Egeji v eonech milénií. Stokrát bylo 20 let tvé slepé zřítelnici, nad úsměvem pomazaným krví, nehybné zřítelnici, vymité nářkem tragédií, milenců rodů národů, vymité dešti milenií. Nad úsměvem zbarveným rudkou obětních beránků, pomazaných krví, o bohyně. Nejvyšším cílem umění jest stvořit estetické pohnutí sociální povahy, na čem ostatně pracuje umělec, básník, myslitel, na souboru myšlení a cítění své doby. Gio, chcete si někdo přidat? Představa estetická sociální povahy neměla před světovou válkou oné mnohoznačné průkaznosti a životnosti, jakou má dnes. Dnes stojí umělec uprostřed skutečných a naléhavých sociálních problémů a nikoli pouze uprostřed jejich estetických teorií. Estetika není dnes pouze vědeckou a chcete-li uměleckou teorií. Estetika je dnes cestou, pro niž se umělec musí rozhodnout. A ještě více cestou, kterou umělec musí razit. Vědecké estetice snad, říkám snad, nemusí záležet na předmětu, který zkoumá, nýbrž pouze na metodě, tak jsem to alespoň slyšel. Ale pro umělce je rozhodující, jak se bude počínat ve skutečnosti. Tu nebude lhostejné, rozhodne-li se pro naturalismus, verismus, jak jsem nedávno četl v jednom italském časopise, a psychologii, nebo patos a hrdinství. U některého rozhodnutí pro teorii, u něho rozhodnutí pro teorii znamená určitý čin. Myslím, že úkolem dnešního spisovatele není ani tak psát krásné romány, jako být nositelem úkolů svého řemesla.
Jeho řemeslem je přece psaní románů, povídek, dramat, básní, entrfiletů, kurzívek, fejetonů. Snad. Ale nesmí zapomenout, že báseň, drama, román jsou jen dočasné formy a že jeho hlavním úkolem je býti citlivým místem, seismografem společenského života, lidských citů, lidské myšlenky. Má naznačovat, kam se bude brát lidské myšlení a cítění, lidská společnost a být jejím výrazem. Společnost si může objednat od umělce svou podobiznu. Dostane ji takovou, jakou ve skutečnosti je, a ne takovou, jako by si třeba přál. Umělecké dílo je v jistém smyslu svědomím společnosti. Proto byli umělci tak často právem i neprávem obviňováni. Tvář, kterou zobrazili, nezdála se zákazníkovi dost krásná. Byl jsem nedávno v průmyslovém podniku, kde si dělníci zřídili knihovnu, půjčovnu knih z vlastních prostředků. Takže na ní přispívali při výplatě 1 korunou. Na otázku, jaké knihy nejvíce kupují, odpověděl skladník. Nejvíce dělnické spisovatele a pak odborné knihy. Dělnickými spisovateli myslel knihy z dělnického života a pravděpodobně literaturu, jaká bývá uváděna pod tímto jménem. Proč jsem se ho na to přesně nevyptal? V tu chvíli jsem se musel stydět přiznat, že jsem spisovatelem. Řekl jsem si, běda spisovatelům, kteří zklamou tyto lidi. Ale to byl povrchní výrok. Neboť tito lidé a literatura se již svým způsobem vyrovnají. Můžeme si však říci, běda literatuře, která nebude mluvčím nové společnosti. Běda literatuře, která bude psát romány z dělnického života na kopyto maloměstských selanek, básně naražené na renesanční cit a rým. Běda literatuře, která bude jen krásnou, aniž byla spolupracovníkem společenského řádu. Už by byla chtěla moje ruka psát. O tváři člověka, který stál přede mnou a odpovídal členu dozorčí rady, který četl zprávu o založení dělnické knihovny v časopise zahrádkářů. Už tu byla jeho postava, už tu byl celý podnik, který mohu sledovat od jeho založení, jehož členy a společnost tak dobře znám. Už tu byl společenský román, k němu už mám dost autobiografických znalostí a materiálů. Dokonce jsem si kdysi měl vzít za ženu dceru ředitele tohoto podniku. Ano, mohl bych napsat ten společenský román, vyhrocený do problémů dnešní doby, s jeho monumentálními hospodářskými a průmyslovými problémy, v jejichž ozubených kolech jsou propleteny lidské osudy. Ruce se mi třásly chutí dát se do práce. Viděl jsem ten den, kdy byl ten průmyslový podnik založen. Nebyl jsem ještě na světě. Ale viděl jsem ty lidi, znal jsem je z dětství, jež dojmům propůjčuje onu zvláštní důraznost a mohutnost, kterou cítí již mechanicky pero v ruce, když se k ním přibližuje. Viděl jsem toho ředitele, mladého, s mladou ženou, kolik podrobností se o tom vypravovalo jen v naší rodině. Byl jsem jako dítě svědkem této společnosti, znal jsem její osudy. Prolínali se až do historických událostí, odráželi v sobě celý systém státní, hospodářský, kulturní. Znám všechny podrobnosti toho světa. Jeho osoby se blíží až k osobnostem dějin a zároveň mizí navždy v zapomenutí. Scéna, v níž vystupoval pobočník císařů, se myhla vedle obrazu krásné ženské tváře a v tom okamžiku jsem viděl čepici se štítkem, tmavé oči, mladou tvář vyspělého statného muže, který říkal dělnické spisovatele. Život celé doby jsem viděl, jak vplývá do toho okamžiku. Oblečení, intimní city, světové události. V tom okamžiku tu byl monumentální obraz. Není nic, co by tam chybělo. Není jediného problému, který by v něm chyběl. Rodina, děti, stát, společnost, umění. Ano, vidím tu herečku, přítelkyně ředitele toho podniku, jejího milence, sochaře. Vidím to představení, odpolední, nedělní představení, tu herečku, kterou teď vydávám na hlavní scéně.
a soch jejího milence v parku v čase, který mi připomíná hodiny prožité někým jiným, než jsem já, které mě lákají svým tajemstvím. Není nic, co by nemělo souvislost. Stačí jen uchopit první a sledovat ji. Kompozice románu před námi roste a my ji jen sledujeme. Začít tou slavnostní večeří, když jsem tušil, že dcera ředitele onoho průmyslového podniku byla pozvána proto, že mezi jejím a mým otcem se mluvilo o možnosti sňatku. Jak jsem se jí asi musel zdát nepříjemným, já, který jsem obdivoval Elízu, Šimonku, Hanku a Augustu. Jaké změny. A co se stalo ze synů a příbuzných té rodiny? Jak jsem byl překvapen po letech, kde a za jakých okolností jsem je poznal? Myslel jsem, že jen já jsem unikl z jejich světa a zatím i oni, jejich synovci. Ten okamžik, kdy se ekvipáže mění v automobily, kdy moderní technika proniká do starých patricijských zařízení. V bytech jsou ještě pokoje zastavěné starým nábytkem, ale do podniku již pronikají moderní technická zařízení. Nikoho všem nenapadne, že tyto technické změny by mohly přinést i nevyhnutelné změny citové, mravní, společenské. Totéž v průmyslu jako v literatuře. Ten konzervatismus, který nedovolil hnouti ani jediným kusem nábytku v bytě vdovce a který byl nucen koupit do svého závodu nové stroje. Léta se zdálo, že to i tak lze řešit. V životě i v literatuře. Běda literatuře, řekl jsem si. Znám všechny ty nevěry, ctižádosti, zvyklosti většiny těch lidí. Znám, dlaně mě svrbí. Pomyslím-li, jak by bylo možné popsat to. Vidím před sebou pokladníka, znám ty svazky bankovek, zdánlivě stále ty též svazky 1000 korun, 100 korun, 50 korun. Někdy na nich bývá obraz spisovatele. 10, 20 korun, 10 korun, ruličky korun. Ale jaké změny ve světovém hospodářství? Běda literatuře, která přes ně přechází. Pokladník vypravuje, že pan ředitel chtěl vždy jen nové peníze. Člen dozorčí rady vypravuje o jeho smrti. Vrátil se večer z divadla, jako jeho teta. Byla celá v krajkách a jen na rtech se jí objevila kapka krve. Zavolala na něho: Jiníčku, věřte, že bych to dovedl. Ale běda literatuře. Přece jsem na vlastní oči viděl ty nové krásné stroje, které se odrážely od starého zařízení. To bylo to staré zařízení 19. století. To byl ten jednopatrový dům, tak typický pro podnikatele druhé poloviny 19. století. Na periferii města. Běda literatuře, řekl jsem si. Od dob univerzitních studií mě zarážela nesrovnalost mezi myšlenkovým světem moderní vědy a umění. Mám přitom ovšem na mysli hlavně literaturu. A aniž jsem chápal dokonale všechny myšlenky moderní fyziky, cítil jsem se tam doma, na rozdíl od scholastického světa literatury. A někdy mám tento pocit dodnes. Snad jsem dnes schovývavější k literatuře, než jsem byl, když mi bylo 16, 20 let. Ale dodnes se bouřím, je-li zaměňována její klasická mechanika za moderní dynamickou. Zaměňují-li se definice za důkazy a pojmový realismus za skutečnost. Řecká věda a umění byly v souzvuku. Moderní věda a umění nejsou. A technika a duchovní svět v příkrém rozporu. Vidíte, já říkám řecké umění, řecká filozofie. Vytrhujeme z minulých tisíciletí slova, myšlenky a zacházíme s nimi, jako by nebylo času a prostoru. Nechci být teoretikem umění, chtěl bych jen zobrazit skutečnost. Zdá se mi velká, patetická, tragická. Zdá se mi, že není možno před velikostí současné doby nepocítit touhu po umění, které by vytvořilo prostředky, jak jí zobrazit. Prostředky na výši současné vědy a techniky. Neboť válka Peloponeská byla pro řeckého občana sama o sobě až příliš dramatická a postavy jako Perikles nebo Alkibiades byly každému Řeku blízké a mimořádně zajímavé. Ludvíkovský,
řecký román dobrodružství. Tohle osvětluje moje tvrzení, že román, totiž ten útvar, jehož velké rozšíření jsme poznali, nemá velkou budoucnost. Není snad naše současnost, její politické a hospodářské problémy dosti dramatická a románová, aby ztratili v našich očích půvab a zájem na ty standardizované příběhy románů, jak jsme jej znali ještě před vypuknutím války? Nechci ovšem tvrdit, že se typ tohoto románu nebude v literatuře vůbec objevovat v příštích desetiletích. Vždyť nižší vrstvy literatury opakují třeba za 100 let vývojem dávno opuštěné formy. Zde máme na mysli problémy literatury tvořivé. Drama, epos, román současnosti, nebo jak bude jednou nazváno to dílo, které podá obraz dnešní doby, má celý náš zájem a pozornost. A tam, na tom velkém jevišti, se věru neodehrává skorem nic nebo málo z toho, co v románech minulého století. Kdo bude chtít spodobit toto drama, lidi této doby, sentimentalitu této doby, musí sáhnout k novým prostředkům vyjadřovacím. Román, který bude výpovědí o naší současnosti. Tím nemyslím, že by musel být historickým románem, ač vše ukazuje na to, že tím alespoň v jistém smyslu bude. Nýbrž který by byl výrazem člověka, který dnešní dobu prožívá. Bude bez pochyby odlišný od typu, který dnes nazýváme románem. Nyní by mohl někdo namítnout, proč tedy tolik zbytečných okolků? Nazývejme to dílo klidně dál románem, i když se bude nějak lišit od toho, co dnes románem nazýváme. S tím nemohu souhlasit. Je to vědomé ochuzování představ, myšlenek. Nesouhlasím s autory, kteří nazývají romány literární díla Heliodora, Longa, Cervantese, neboť se marně ptám, co mají vlastně tato díla společného s paní Bovaryovou, s Červeným a Černým, s Vojnou a mírem, s Hledáním ztraceného času. Mají společné písmo, mluvu, věty, historii, lidi. Ale je tu rozdíl celých světů. A čtenáře opravdu bez estetických předsudků nikdy nenapadne, aby si po četbě Heliodora poliboval, že si přečetl pěkný román. Něco jako Sever proti jihu. Řeknete, že není současníkem Heliodorovým, který byl snad ve své době stejně oblíben jako autor Severu proti jihu. Dobrá, ale my právě nejsme současníky Heliodorovými. Podle některých teorií vznikl román z dějepisectví. A kdož ví, není-li nejbližší doba tou, kdy se krásné písemnictví stane opět historií. Dozajista je přitom naše myšlení oběti nesprávných analogií, k nímž nás automaticky přivádí historické stanovisko. V současných historických časopisech se hledají analogie mezi impériem římským a dnešním uspořádáním Evropy. Pátráme v přechodu od antiky ke křesťanství po zákonech, jimiž se řídí přechod z jedné velké kulturní epochy do příští. Nepočínáme si jistě zcela správně, chceme-li se tímto způsobem něco dovědět o budoucnosti přicházejícího umění a slohu. Počínáme si správně jen potud, pokud se snažíme vyčíst nějaký metodický obrazec, zkušenost o postavení a souvislostech umění s dějinami. Myslím, že první povinností budoucích spisovatelů, ne-li již současných, je podati obraz historických událostí právě minulých. Nemám ovšem na mysli romány, které se asi za 10 let po ukončení současné války pravděpodobně vynoří, právě tak, jako tomu bylo za 10 let po válce světové. A jak jsem se nedávno dočetl, již po válce 30leté. Ale jak málo která z těchto prací je uměleckým dílem. Totiž z těch, které vyšly po světové válce. Je v nich příliš románové konvence. Jednotlivec je prostě přemístěn ze světa svých osobních zájmů a událostí do světa dějin. V tom směru nevytvořily romány ze světové války nic zásadně nového.
V poslední době však vznikly práce, kde není již ústřední hrdina. Neslyšíme o jeho dětství, lásce. Není tam vpletena historie v kolo lidského osudu, nýbrž lidské osudy mizí v soukolí dějinných událostí. Ovšem i tyto romány, které se dovedly odpoutat od individualistické románové konvence, většinou nedovedly vést do důsledků myšlenku svého nového pojetí románu. Například, nelze používat na historické osobnosti nesoucí myšlenku kolektivního dění metody, již používal spisovatel, který se díval na svého hrdinu, uhadoval jeho myšlenky a psal. Takové a takové myšlenky probíhají mému hrdinovi hlavou. Tuto metodu, kterou jsme právem přijímali a u hrdiny individualistického románu, se zdráháme přijmouti v rámci epického útvaru, který nám má vypovídat o pravdě širší než jen individuální platností. Je to ovšem nebezpečí, aby podobný literární druh neklesl na pouhou historickou prózu, aby nebyl slohově vybroušenou nebo vyzdobenou vědeckou prací. Na tomto místě se rozděluje úkol spisovatele na dva směry. Směr, který uchovává přímou souvislost s takzvaným románem, s jeho formální a obsahovou stránkou. Ačkoliv život, city, myšlenky jednotlivce jsou podávány více se zřetelem k všeobecnosti, k dějinám, středem tu zůstává základní věčné téma člověk a jeho život. Na druhé straně vystupuje úkol, jenž odbočuje na jinou dráhu. Totiž dráhu prózy, která by ukazovala nejen obraz současného člověka a událostí, nýbrž tvořila nový světový názor, nový sloh. Tato próza by neměla být chučí na básnické obrazy a obraty než předcházející. Tak vidím směr, disciplínu, již se dnešní umělec musí podřídit. Ani vědomí úpadku nás nesmí odradit. Z historie si můžeme vzít jedno poučení, že totiž nikdy nedochází k úplnému přerušení vývoje a že i doba, která nevytvořila velikých slohových příkladů, je vývojovou nutností. Snad právě nám je svěřen nevděčný úkol, ale přece jen úkol. Disciplína. To samozřejmě neznamená, že každý spisovatel by měl napříště psát historické romány, filozofická nebo tendenční díla, zhruba řečeno. To znamená pouze, že ve smyslu této disciplíny, ve smyslu tohoto zaměření, by každý spisovatel měl zkoumat nosnost své práce, ať má již jakýkoliv obsah a formu. Někdy ovšem s ním o nespoutané fantazii, která by zcela volně vyjadřovala všechnu plnost lidského života. Snad je to ta fantazie, která vedla Brighella, když maloval svá fantastická zvířata a krajiny a tvary. Snad je to ta fantazie, která vede umělce až k hranicím, prý někdy blízkým šílenství. Kdož ví? Vždyť jsem viděl z okna věže svaté Anny viset úl, který jakoby ožil z obrazů Brighellových. Byl to zapadlý kostelík na belgicko-holandských hranicích, který Iréna objevila na svých procházkách a kam mě jednoho dne zavedla. Nihil est in arte quo, non ante fueri in vita. Nisi ars ipsa. Zdálo se mi dnes v noci, že jsem viděl obrovský pomník, který nesl gigantické jméno, z něhož si pamatuju jen Arsi. V noci, když jsem se probudil, domníval jsem se, že si je pamatuji přesně. Křestní jméno i příjmení, řekl jsem si dokonce, jaké je to krásné jméno pro hrdinu. Nemohu je do rána zapomenout, vždyť je přesně vyslovuji. Nevzpomenu si však asi již nikdy na jeho přesné a plné znění. Jméno člověka, jméno hrdiny, který padl ve válce, jméno napsané gigantickým písmem na pomníku. Nevzpomenu si a přicházím do pochybností. Kolikrát jsem si sliboval, že budu mít vždy u postele tušku a papír. Zda vůbec to celé jméno bylo přesně formulováno v mém vědomí. Snad bylo jen slovní vidinou. Alespoň jsem se přesvědčil, že i slova, hlásky, samohlásky mohou být vidinami. Že jsou z téže hmoty jako lidské představy. Z hmoty, z níž je složen duševní život člověka. Snad ona dvě slova, jméno a příjmení, z nichž zůstalo v mém vědomí jen Arsi,
nebyla vůbec diferencována z hmoty, z níž se tvoří slova. Nebo pouze na tak krátký čas, že jsem si je nemohl zapamatovat. Zapadla a nikdy se již nevynoří. Či se zase rychle rozpadla na složky, z nich vznikla? Je tam hmota, z níž se vytvářejí písmena, slova, představy, již se po použití opět rozpadají do původní, nediferencované hmoty, či je tam hotová zásoba písmen, slov, představ, vytvořených jednou, provždy a na základě skutečnosti? Vždyť tvar onoho pomníku byl obdobou válečných pomníků, které znám ze skutečnosti. A to jméno Arsi, ono mnohem dokonalejší, má jistě své obdoby ve skutečnosti. Ale právě ta možnost, že máme k dispozici materiál hlásek, slov, představ, z nichž lze tvořit zcela samostatně nové skladby, to by byl ten zázrak, který potřebuje umělec. Naše soukromé příběhy, citové, skutečné, naše přenášení minulosti do přítomnosti, naše kombinační schopnosti, to vše je přirozené a samozřejmé. Ale lákavý je právě ten proces, který by naše zážitky, zkušenosti přetavoval, rozmělňoval, rozkládal na slova, písmena, city, představy a tvořil tak volný materiál, z něhož by bylo možno svobodně tvořit. Svobodně. Ne ve smyslu oné jednoduché svobody, která je vázaná na naši osobu, nýbrž ve smyslu nadosobní volnosti, která by tvořila ve velikém rámci smyslových a duševních uměleckých zákonů z materiálu, jímž by volně disponovala. O hrdino Arsi, jehož jméno jsem viděl ve snu, který si padl, nepadl ve světové válce, který si byl, nebyl, tak bych chtěl tvořit. Jaká podivná tvář umělce se na mne dívá. V kdysi aristokratickém, měšťácko-liberalistickém přízemí sešlého domu v Berlíně byla zřízena galerie moderních obrazů. Snad tam za sklem, v němž se odráží větve stromořadí a voda průplavu, snad tam ještě visí portrét moderního umělce. Pamatuju si, jak mě Iréna vedla do té galerie, ale nad ním byla tabule hlásající, že byt o 5, 6, 8 pokojích je k pronajmutí. Tato tabule tam byla vyvěšena v době hospodářské krize po světové válce. Tato tabule je umělcovým portrétem. Jeho úkolem je učinit z ní opět umělecké dílo, učinit z národohospodářských a politických problémů evropských umělecké dílo. Je to úkol stejně těžký, jako napsat univerzální dějiny. Předpokládá světový názor vystavený na pevných myšlenkových základech. Nepřestává být člověk, kterému se klade tento úkol, umělcem? V jistém smyslu máte pravdu. Ano, musí se vzdát mnohého, co se jemu samému a jiným zdálo tak krásným. Musím se toho vzdát já, moji kolegové, jako obecenstvo. Toho krásného obrazu, představy. Snil jsem o ní od dětství. Od dětství jsem si přál být tím mužem, který drží v ruce štětec, paletu a dívá se sám na sebe. A časem, poznávaje těžkosti uměleckého řemesla a umělecké dráhy, usmyslil jsem si, že až budu starý, napíšu své zkušenosti a nazvu je podobiznou umělce. Že se vysměji vší lži, která bývá hromaděna kolem jeho osoby. Ach, těšil jsem se již na to, jak ukáži pokolikáté, s jakými těžkostmi a poníženími musí umělec zápasit. Těšil jsem se, jak uvedu přesný počet odmítnutí, jichž se mi dostalo od novin, od časopisů, nakladatelství, co marných prozeb jsem musel napsat, vyslovit, kolik ponížení jsem musel přijmout od lidí, od kritiky. Vzdávám se té vlastní podobizny. Nepatří mi ta romantická tvář. Nesetkával jsem se jen s odmítáním a pokořováním. Setkal jsem se také s lidmi, kteří ochotně přispívali a pomáhali mé dosud nevyvinuté práci. Nemám vůbec osobní tvář. Jsem jen nositelem určité myšlenky, směru, úsilí. Kdysi jsem snil o tom, že jednoho dne vstoupím do ráje umělců, kde například z rána na polní cestě potkám pána, kterého pozdravím. Dobrý den, pane Kurbete. Předpokládám totiž, že by se mistr Kurbe jistě zastavil s tím, kdo by ho pozdravil jménem jeho obrazu a dal by se s ním do řeči o umění. A i kdyby jen odpověděl na pozdrav.
Žel dnes vím, že není ve skutečnosti tento ráj a nebe nesmrtelných umělců, kde žijí šťastní jen svému umění, kde se lze konečně v šťastném přátelství setkat s těmi, s nimiž nám život nedovolil se sejít nebo dohovořit. Dnes vím, že není ráj, kde umění je v skutku nesmrtelným. Vím, že se nikdy nesetkám s nesmrtelným Courbettem, že mu neřeknu dobrý den, pane Courbette, že nepotkám Cézanna na pasece v řesu, tak jako jsem si to představoval podle jedné fotografie, pod níž je napsáno Cézanne dans la fougère. Nikdy nepůjdu nesmrtelnou pasekou v řesu a kapradí a nebudu hovořit o problémech moderního malířství. Nejsou nesmrtelné vřesové paseky a polní cesty. Jest větší zázrak než tato pohádková nesmrtelnost. Možnost tvarů, myšlenek, citů, které sice umírají navždy s osobou umělce, jejich část však nejenže tvoří neosobní vývoj umění, nýbrž je schopna kdykoliv nějakým způsobem ožít ve skutečném smrtelném životě. A tak někdy v létě na polní cestě, když jdu sám, řeknu si polohlasem: dobrý den, pane Courbette.